Příjemný podvečer vám přejeme ze svitavského Hitpoint studia ve fabrice. Mé jméno je Banány Desa, po mé pravici sedí Sanky. Proč jsme tady? Jelikož je tu další hrací den naší Hitpoint Masters ligy ve hře Counter-Strike Global Offensive, znovu uvidíme nejlepší celky československé scény. Ono to za chvilku bude trvat, než se tady rozmluvíme. Bojovat o nejlepší místo naší lize a pochopitelně o 4 sloty na finals. Dneska uvidíme Fraternitas v tom prvním duelu proti týmu Global a opět se to neobešlo bez nějaké změny. Tentokrát to zapříčinil bohužel internet. Fragedovi prostě od rána nejde, takže nás poprosil o nějakou povolení hosta, o nějakou změnu. A ty přesně už víš, kdo to byl, říkal jsi Luko. Bude to Luko, ano, Luko. Je to hráč, který v současné chvíli podle mých informací nemá angažmá, nicméně. Pokud vám to jméno něco říká, tak vám to asi říká správně, neboť je to jeden z bývalých hráčů Dark Tigers. Tak. Tento hráč tedy nahrazí Frageda, což je důležité zmínit, neboť Fraged, jakožto primárně vypař pro tým Fraternitas, bude určitě hodně chybět. Dále chybí File, jakožto kapitán a in-game leader pro FTS. Znovu tady bude nastupovat Notut a hodně obměněná sestava týmu Fraternitas, tak tedy nastoupí v prvním zápase proti týmu Global. Tak a uvidíme potom samozřejmě ještě druhou BO2 mezi týmem SUBA a Erines. To je třeba duel, na který já se osobně velice těším. Jsme už to tady říkali včera, Erines, úplně obměněná sestava taktéž. Kluci jsou tam vlastně úplně noví. Vlastně tři kluci, kteří tady válcovali scénu, bylo na nich spoustu očí, spoustu, řekněme, takové té onlineové kritiky, ale myslím si, že teďka, co se podali vlastně ruku právě s Bladem a s mladým talentovaným Niem, tak si myslím, že mají velkou chuť na to se ukázat. Zatímco SUBA, obhájce titulu, samozřejmě top 2 tým u nás, bude to velká podívaná, já jsem jenom zvědavý, na kterých mapách my si vlastně uvidíme hrát. My samozřejmě víme Fraternitas a tým Global, to samozřejmě zase chtěl navázat, ale... Ano, chtěl jsem na to navázat, že minimálně mapy prvního duelu známe, týmy Fraternitas a tým Global už své mapy samozřejmě zvolili. První mapou bude mapa Nuke, mapu, kterou pro sebe zvolil právě tým Global, který začíná na teroristické straně, neboť pick FTS byl CT. Nám už začíná první mapa, FTS tedy budou bránit. Luko se... snaží rovnou ze mnou, ale tohle je hodně rychlá taktika týmu Global, rychle vypustovat Ačko, podívejte se na to, pěkně rychle dvě hlavy, mezi tím Lojza tam dokázal poslat taktéž dvě hlavy, tak to je výměna dvou za dvou, Ačkový site je dobitý, bomba je položená a Twist se tam teďka posílá přes smoke, no tak to byla hodně zajímavá hlava, o to víc, když ještě teďka díky jim přidává další kill na Prometa, Lojzy tady triple killem se snažil ještě o co největší odpor, ale bohužel pro něj, na Twista už byl krátký. Ale co je důležité zmínit, tým Global položil bombu, přesto jak to bylo opravdu velice rychlý push, který tam dobře zastavil právě Pechin, tak i ta bomba, těch 800 dolarů pro každého z nich se určitě bude do dalších kol hodit. Vůbec bych se nedivil, kdybychom teďka viděli nějaký slabší nákup, nějaký P250, nic k tomu a ve třetím kole už uvidíme full buy round na obou dvou stranách. Zatímco samozřejmě Fraternitas díky tomu, že vyhráli to první kolo, tak si můžou dovolit mnohem silnější force buy, vidíme tam 3 UMPčka, dokonce 1 M4 a jednoho scouta, tentokrát nikoliv na Fragedovi, ale na Twistovi. Jenom zmíníme, že ještě DKN taky se jedná pouze o hosta. My už pro vás, kdo tady sledujete častěji naši ligu, tak už jste to mohli vidět. File má stále prostě problémy s tou grafikou, takže DKN zaskakuje vlastně všechny tyhle 4 kola. My tady sami vidíme, že hráči týmu Global teďka zvolili opět push, ale nikoliv na Ačkový site, ale přes rampu. Porgus tam dokázal urvat aspoň jednu hlavu na Notuda, což samozřejmě pomůže o to víc té ekonomice týmu Global, ale... myslím, že to nebude mít zase tak dlouhého trvání, teď si DKN postráží ten poslední kill na Lukasovi a bez větších problémů a nějakého dlouhého zdržování tady máme už třetí kolo, kde jsem jak už avizoval a sliboval plný nákup u týmu Global, 4AKčka, 1 Galil, té utility nejde tam úplně maximum, jak bychom rádi viděli, ale jsou tady tam do smoků, což je hrozně důležité pro to, pokud chcete většinou dobíjet venek, případně i jiné části mapy, ale ty smouky jsou tady o to víc důležité za ten útok. Tady vidíme klasické dva molotovy, jeden do Unimy, jeden do Vrzaček, to je prostě proti rychlému útoku teroristů, vidíme to běžně jak na naší scéně, tak i ve světě. Přichází poziční smoke od Luka, díky němu se bude muset posunout hlouběji do té Unimy a bude moct kontrolovat celou část této mapy, zatímco hráči týmu Global pomalu, ale jistě propušovali venek až do Secretu a budou se snažit dobít ten Bčkový site. Je mě až... podívení, že tam vlastně nepřišlo k žádné přestřelce, tam vůbec nic neslyšeli hráči Fraternitas. Takže kdo ví, jestli jsou ty tohle vůbec vědomi, tohle byla krásná hlava od Twista, ale mezi tím Miu dokázal poslat Pechina k zemi, čiž by samozřejmě měli hráči Fraternitas už vědět, že se jedná právě o ten spodní site, kde v tuhle chvíli už se pokládá bomba. DK tady zádá jeden kill na Lojzu, nicméně Lukas traduje zpátky na Luka.
No, bomba už je položená, FTS, tak tedy budou muset jít do toho retakeu 3v3. Hodně nahitovaný Mux by mohl být trochu problém pro tým Global, navíc je tam stále ten scout a Twist tým být hodně mobilní, ale tady právě Twist padá k zemi, o což se zasloužil Lukas P. Mux si navíc poradil s hráčem NMDK na Porgus, tohle všechno zakončí tým Global, tak tedy získává se první kolo na mapě Nuke. Byla to hodně zajímavá a sympatická taktika jít přes venek, co na tom už by asi nebylo nic nějak světoborného, ale to, že to dokázali kluci provolkovat bez jakékoliv prezence, tak aby o sobě dali vědět, to opravdu bylo sympatické a vyhrálo jim to v podstatě kolo, protože bez pozorování se dostali na ten spodní site a ten postplant byl natolik dobrý, aby si tu bombu ustrážili. Nedudno ale podotknout, hráči Fraternitas mají stále na nákup, tady zase vidíme nějakou ofensivnější taktiku tentokrát. Lojzy zase otevírá, Pechin opět vrací, to už je takový ten známý scénář, který jsme tady viděli už v tom prvním kole. Bomba je opět položena, tentokrát je to pro tým Global o to víc příjemnější, že mají o jednoho muže navíc. Takže ten postplant by měl být v úvozovkách pro ně jednodušší. O to víc, když Twista má Artsku ve svých rukou, to není úplně ideální zbraň na retakeování. Navíc tam nevidím ani jedny nůžky u jednoho z hráčů týmu Fraternitas, takže já si myslím, že do toho retakeu oni ani nepůjdou. Tohle podle mě nebylo úplně správné, řekněme možná trošku naivní hodnotu, že v takovéhle fázi, kdy ta bomba tiká ještě řekněme ne úplně na hlas, tak že tam nikdo nezůstane, to chápu, měl díka, asi zkusil prostě pro nějaký info případně stáhnout nějakou gunu, ale to prostě nemohlo vyjít, taktéž nevyšel ani díky jenom v spray, který zvládl právě Lojzič. A Twist jako jediný usejoval tu svoji artsku. Je to samozřejmě asi ta nejlepší gun, kterou chcete usejovat do dalšího kola, ale ten nákup jeho spoluhráčů nebude vůbec optimální. Vidíme tam P250, on samozřejmě půjde pravděpodobně venka, případně na rampu, a jeho zbytek spoluhráčů by měl něco staknout. Ale nevidím, kam úplně Twist vyláží na té minimapě, tady je to prostě nuke, to je klasika, to prostě nevidíte. No a tým Global mezi tím se snaží propušovat opět venek, tentokrát nikoliv na tajňačku, ale půjdou prostě na hulváta rovnou do secretu. Je jim úplně jedno, že jdou slyšet. Ono je to pochopitelné, neboť jsou si moc dobře vědomi toho, že tým Fraternitas je ve slabším nákupu a že té prezence venku tam nebude tolik na to, aby to nebylo pro něj nějakým způsobem dobyvatelné, řekněme, tato část mapy. To jsi dokázal jeden kill ukočírovat se svýma webečkem, ale DKN padá pod Lojzičem. 4v3 situace. Bomba je v tuhle chvíli opět zase bude položena. No a Luko společně s Pechinem a Twistem tady mají nelehký, spíš nereálný úkol. Pokud by se podařilo Lukovi s Pechinem odchytit nějaké exity, bylo by to podle mě fajn. Případně ještě vzít nějakou gunu do dalšího kola, tak by to bylo úplně super, ale otázkou je, jestli tým Global tohle vůbec dovolí. No, FTS hlavně budou chtít usavovat to vypoprat Twista, neboť Twist jakožto sekundární vypař obecně pro tým Fraternitas asi přeci jenom bude volit spíše tu roli primárního vypaře právě pro tenhle zápas. Tým Global nakonec ale najde všechny tři zbývající hráče FTS, dokonce půjdou do vedení 3-2 Fraternitas, tak tedy teď budou s největší pravděpodobností volit další plný nákup, ve kterém ale AWP bude chybět. No, ono, je to nuke, samozřejmě, když tu artsku máte, je to super na ten venek, případně na rampu, rozhodně využijete. Možná i v tom secretu bych se nebal, to tam jednou dvakrát zkusit za zápas, ale pokud tam není fraget, jakože tam dneska prostě nehraje, tak si myslím, že ta absence to je artsky není zas tak zásadní pro to, aby to kluci z Fraternitas se dokázali uhrát prostě s M4-kami. My jsme to tady říkali několikrát, když jsme měli v naší lize možnost právě komentovat tuto mapu, že především za teroristy ta absence AWPčka je úplně v pořádku. A i za ty CTčka se to dá hrát bez toho. Je to jedna z mála map, kde tu artsku prostě nepotřebujete tak jako na ostatních mapách. Takže by to zase nemusel být takový problém. No tu tady dostává takové to první polechtání od někoho z týmu Global. Skončilo to na 74 životech. A co je ale důležité, ví se o něm, že je právě na skore v secretu, takže tam by pravděpodobně měl už změnit tu svoji pozici. Kluci z Globálu už teďka rozhazují svoje smouky, jak venek, tak právě za tu modrou krabici, která právě odřízne toho hráče, který tam většinou hraje, je to Twist. O, tohle byl dobrý flash, úplně zatáhl hráče na rampě dolů na ten spodní side.
Zatímco ale dva hráči ne, nakonec šli přes tí kryt, mě ten trošku zmátl teďka X-ray, myslel jsem, že půjdou do hlaváku a že to budou nějakým způsobem fakeovat. Nakonec ne, nakonec se opravdu jedná opět spodní site Lukas, DGN, každý po jednom killu, tohle je zatím fair trade, jeden za jednoho. Uvidíme, jak to bude postupovat dál tento postupný útok na Bčko. No tu si tady připíše další kill, tentokrát na Lukase. A Promet vrací společně s Lojzou, rázem z toho zase máme vyrovnanou situaci 2 na 2, přičemž Lojza je strašně nahitovaný, tam to není vůbec optimální, stačí jeden jediný hit a je na zemi a Pekin si tohle z toho pohlídal tak, jak ho známe nejlépe. Skvělý spray právě z té M4, dokázal odchytit oba dva hráče. A hlavně FTS tak tedy vyrovnávají na 3-3, což samozřejmě více než v pořádku právě pro Fraternitas. Stále jsme na Newku, který je i pořád po všech reworkcích hodnocen jako CT-sided mapa, tudíž Fraternitas asi budou doufat, že právě v té první polovině ukořistí snad co nejvíce killů na svoji stranu. Ovšem tým Global, tohle je jejich mapa. Až nás tady překvapuje do jisté míry, že Global právě často chodí na ty hodně takticky laděné mapy, přeci jenom jejich úspěch proti týmu Esuba na mapě Overpass nás všechny hodně, ale hodně zaskočil. Tady je však Pekin, který získává double kill, ovšem tohle Lojza hodně dobře pohlídal dozad, dokonce získá i ten druhý kill, tam šli dva hráči hodně hladově, DKF by teď tady také měl jít k zemi, bude to čtvrté kolo pro tým Global. No a já jsem se bavil s klukama z Gunrunners právě o tomto týmu, o celku týmu Global a jak jsme se tady na začátku ligy mysleli, protože ani jeden z nás jsme úplně neměli přehled o tomto týmu, mysleli jsme si, že jsou to prostě facetaři, kteří jedou na defaulty, tak jsem byl velice vyveden z omylu a tým Global to opravdu dost hrotí, co se týče taktického, jo, tak, nějaké taktické připravenosti, ono ne vždycky to bylo úplně vidět, ale když se podíváš třeba teďka na tom Newku, jak rozhazovali a jakým způsobem pracují jako celek, tak už je to najednou začíná dávat smysl a jde to vidět víc a víc. Bylo to taky zapříčiněno tím, že opravdu jsme neměli úplně nějaké zevrubné znalosti týmu Global. Takže to bylo takové těžké posoudit, ale v tuhle chvíli už jde jednoznačně vidět, že kluci ví, co mají na těch mapách dělat. Dokrát opět dobili zase Secret, snaží se teďka jak přes Ventu, přes Toxic, tak i právě přes ty pravé dveře dostat na ten spodní site. Přes Secret už záda, líbí se mi, jak je, vlastně si dobře dávají ty crossfiry. Nic nepodceňují i proti tomu slabšímu nákupu. Podívejte se na to, Lojza se tady drží svoji pozici už asi dobrých 20 vteřin s tím, že drží jak Secret ty schody, tak právě tu Ventu a dělá to zatím famózně. Pekin tady sice odchytí Lukase, ale tohle už je spíš takové volání o pomoc, třepání, kde se snaží odchytit ještě jednoho hráče, přičemž by mohl vzít aspoň tu Gunu, tu AKčko, což by bylo super, ale dle mého názoru se mu to úplně nepodaří. Jeden Gun sice položil na zem, což je aspoň nějaký ekonomický damage pro tým Global, ale ten je moc trápit nebude. Tam je více než dost peněz právě pro tým Global, kteří znovu mohou jít do více než silného nákupu, což se nedá říct o týmu Fraternitas. Ten restart přichází velice brzo pro tým FTS, za tu CT stranu už přišel po druhé. Na CT mapách je to vždy problém, pokud jste restartováni aspoň jednou nebo dvakrát v té polovině, mají teroristé často navrh. I to se dnes tady děje. I to se hlavně teď děje. Teď tým Global vedou 5-3, mají proti sobě další slabší investici. Pekin a jeho UMP je největší hrozba, ale tady pozor na Twista, to už je první kill pro něj a měl by se stáhnout, neměl by tam dále držet tu ofensivní pozici. S tím souhlasím, potom co dokážete dostat ten úvodní pick na svoji stranu a nemáte ještě nějaký extrémně vlastně lepší gany, tak to radši stáhnout, což Twist udělal, ale bohužel přišel o svůj život právě u vrzaček. Což je trošku paradox, ale i to se stává v naší hře. Lukas tady krásně otevírá zase na Lukovi. Promet se k němu připojuje. Zatím bez větších problémů procházejí hráči týmu Global na ten Ačkový site a vůbec i tím začátkem zápasu na můj vkus velice pohodlně se dostávají na ty sajty. A zatím to klukům opravdu jde, i když samozřejmě Newk je CT mapou a mělo bychom to vidět spíš opačně na druhou stranu a spíš bychom se taky měli zaměřit na to, že ta ekonomika opravdu týmu Fraternitas se neboduje úplně snadno a ty dvě kola, které teďka museli jít do EK, prostě s tím nic neudělali, ten slabší nákup tam rozhodně byl. DKN by měl usejovat to své AKčko do dalšího kola, i když se tam někdo kolem něho ochomítá, ale snad ho nenajde, snad ho neodchytí. Ten Gun by se strašně moc hodilo, to víc, když to má s vestou a s nůžkama. Nakonec to usejoval. No a navíc může hodit Vipo, jedno si ale kupuje Twist a nakonec to vypadá, že DKN nebude kupovat nikomu vůbec nic. Sám si samozřejmě dokupí granáty, což je úplně v pořádku. Fraternitas, tak tedy za stavu 3-6, se pouští do 10. kola, znovu se budou snažit zarazit zatím docela
dominantní postup. Postup týmu Global po Ňouchu, neboť skutečně zatím jsou tady rozhodně na koni. Jsou tady zatím lepším týmem. Což je prohlášení, které bychom možná ani úplně nečekali, neboť přece jen Fraternitas jsou tady stále jedním z těch nejlepších týmů naší lize. To tady potvrzuje Notut, který získal 2v1 trade, což je více než výhodné v jeho pozici. To jste ještě stále hodně agresivně vytažen v té garáži, nemá tam úplně ideální podporu. Luko by se teď tady měl čas otočit na Prometa, to se také děje. A posledním naživu už je jenom Porgus. Ten má strašně těžkou situaci, i když má spoustu času, tak nemá bombu ve svém držení, má proti sobě 4 protivníky. Tuhle chvíli se nachází někde kolem garáže a mainu, bude se snažit pravděpodobně otevřít něco v té garáži. Takže ano, teď už se nám pomalu si dostává, ale tohle twist tak nějak očekává, takže nemine. Takže skoro clean and easy kolo pro tým Fraternitas, tohle teďka potřebovali jako sůl. Hlavně teď neprohrát tohle kolo, protože by přišel automatický restart, i když uvidím DKN, že tam má spoustu peněz. Luko relativně taky, tak ten restart by rozhodně nebyl to, co teďka očekávají, nebo to, co by chtěli. Na druhé straně ty peníze taky nejsou vůbec, kdo ví jaké, dokonce ta ekonomika je mnohem horší, navzdory tomu, že vyhráli spoustu kol v řadě, tak tým Global teďka trošku tápe. Jsou ekonomikou a ten nákup tomu taky odpovídá, vidíme tam 3 AKčko, 1 UMPčko, 1 Deagla. Zatím to vypadá na nějaký postupný default, přičemž spousta hráčů se tak nějak formuje v té hospodě, ať už blíž k té rampě nebo k vrzačkám, k unimě, prostě tu oblast, kterou tam máte, kterou tam vidíte, tak tam se hráče se skupili a Lojza se jako jediný takhle drží právě ten venek. Budeme čekat, co no, nakonec tým Global vymyslí, zatím to vypadá, že budou postupně dobývat tu rampu. No a ta rampa už je pomalu, ale jistě dobývána, přichází tam ten boost, ale to by si měl hráč, který tu rampu hlídá, postrážit a Fraternita zatím tak tedy nestradili jediného muže, ale to neplatí do té chvíle, než Pramen se potká s hráčem jménem DKN. To je opening pro tým Global, kteří jsou ve slabším nákupu, ne úplně pozitivní zpráva pro tým Fraternitas. Ale zasloužený opening, dle mého názoru, kluci jsou velice trpěliví, snaží se o nějaký kontrol mapy, nedělají zbytečné chyby. Jak říkám, zasloužený pick. Teď je otázkou, jak ho využijí, jak využijí tu početní převahu. Zatím rozazují smoky na ten Ačkový site, respektive jeden do mainu, aby odřízli právě tu přístupovou cestu. Tam nachází to svůj přímo nahoře na Unimě, jeden trade. Tenhle, tohle full auto Mio nakonec ukočíroval, tady už je někdo dozad, Lukas tady začíná dělat nějaký prezenc na tom žebříku, snaží se tam vylákat toho hráče na hevnu, ale zatím to neskončilo žádným killem. Až teď Twisty tady hodně vyšlápnul z toho hevnu. Lojzička posílá do věčných lovišť, ale na další kill už nedosáhl a teď má Pechin nereálnou, no reálná samozřejmě je situace vždycky, ale bez nůžek to bude mít strašně těžké něco takového retiknout a podle mě se o to ani nesnaží pokoušet. Prostě veme nohy na ramena, svoji zbraň a prostě utíct, přežít do dalšího kola. Jak jsem avizoval, ta ekonomika není úplně optimální u Fraternitas, takže usilovat tento jeden gun je v tuhle chvíli mazev pro to, aby mohl Pechin právě hodit svým spoluhráčům. Tady už není pochyb o tom, že tým Global získá 7. bod. Porgus by tohle měl stihnout, je to tak. Samozřejmě, že přežije Pechin taktéž, což je dobrá zpráva pro všechny fanoušky Fraternitas. A na ten bye tam samozřejmě ještě bude toto kolo, ale pokud by prohráli i tohle následující, tak rozhodně přijde ten zmiňovaný restart. To už by samozřejmě nedopadlo vůbec, ale vůbec dobře pro Fraternitas, protože nějakých 8 bodů tady pro ně byl, řekl bych, mazev úkol, navzdory tomu, že tohle je pick týmu Global. Druhou stranu mají tam dva hosty, takže je to takové pochopitelné, že zatím ty výsledky nejsou tak úplně přesvědčivé. Je to takové, kdyby berme teďka, nemastné maličko, no. Ne, spíše je to takové, že je to nic neříkající výsledek z pohledu celé ligy. Tým Global, když tady porazí Fraternitas, tak to pro ně budou hodně cené body, hodně se přiblíží, když už ne těm první dvěma místům, tak alespoň tomu postupu do té baráže, do toho 3. až 6. Místa, kde prostě získáš tu možnost ještě na finals kvalifikovat. Ale nemůžeme tady tvrdit, že pokud dnes tým Global získají třeba i 2 výhry, že jsou prostě lepší než Fraternitas, nebo skutečně
Dneska je to opravdu hodně velká absence, myslím, Frageda i Fajla, konec konců, ne že by DK nehrál špatně, naopak, já jsem s ním velice příjemně překvapen, jak Aimo je vybavený a jak se prezentuje i na oficiálech. Spíš je to o tom, že tým Global často chodí na technicky založené mapy, jako je Nuke, jako je Overpass, a tam prostě potřebujete být dobře skoordinovaní, hlavně v té obraně, což když máte hosta, s kterým toho asi moc nahráno nemáte, jako FTS mají právě s klukem, tak je to trochu problém, ale co teď tady předvedl Pechin? Krásný triple kill v jeho podání a najednou FTS snižují na 5-7, srážejí ekonomiku týmu Global, kteří jsou nuceni do saveu. Pechin je prostě král, podívej se na to. Jo, tým prohrál, má asi nějak 13 kilů, to jak on dokáže být opravdu neuvěřitelně konzistentní v podstatě v každém zápase, co my tady streamujeme, i co nestreamujeme, ale vidíme to i v jiných ligách, prostě tenhle kluk, podle mě teďka, pokud pomineme samozřejmě Oscara, Styka, Guardiana, tyhle si už profíky, tak si myslím, že rozhodně patří do top 5 u nás hráčů, jak v Česku, tak na Slovensku, protože Pekin se strašně zvedl. Global opět vyznává nějakou rychlejší taktiku, Lukasovi tady vyšla ta první úvodní hlava, dokonce nám dinkl druhému hráči, teď se tam snaží vyhánět právě promet a nakonec si ten kill připíše, to je 5v3 a to neměli Globálové vůbec dobrý nákup, podívejte se na to, až teď Lukas padá, skvělou práci nám teďka předvedl v tomto kole Lukas P, tak uvidíme, co teď, jak s tím naloží Pechin, dává další kill, to už je druhý v jeho podání a má proti sobě ještě dvojí těch hráčů z týmu Global, tuhle chvíli padá, navíc Miu si teďka vezme AKčko do svého držení, teď už je to celé na Twistovi. O, se to se tady drže ten defuse. A on to možná bude držet. A to je škoda, že to teďka pustil, velká. Fake. Tohle by mohl být problém, Twist nakonec ten kill získává, já si nejsem jistý, jestli je tam dost času. Toho času by tam možná by mohlo být dost a nakonec ten defuse přichází. Tam musel zbývat, ano, méně než jedna sekunda, přesněji 0,4 desetiny. Teď dělilo tým Global toho, aby vedli 8-5, ale nic takového se neděje. Fraternitas díky skvělému 1v2 klači od Twista přežívají další kolo vítězně. Tohle teda bylo ale hodně o prse, jak se říká. 0,4 desetiny, to je opravdu, nevím co k tomu říct, já sám jsem už nedoufal, že by tohle Twist mohl ještě nakonec zvládnout ten defuse a nakonec se mu to povedlo, takže dobrá práce od Twista, nakonec i když podržel, vlastně pustil ten první defuse, tak to nakonec dopadlo pro jeho celý celek dobře a Fraternita stahují, pomalu ale se stahují, ten Global má stále na nákup. Ale pokračuje v řádění, zabijí mi a Lukas to vrací právě na Notudovi. Takže to máme zase vyrovnanou situaci 4-4. Chris pokračuje, dobře, dobrý movement, dobře to teďka přečetl, přerotoval právě z rampy. Ani bombu nedokážou položit v tuhle chvíli tým Global, prostě Fraternita si jim to vůbec nedovolili. A Promet už je poslední přeživší, má proti sobě 4 hráče týmu Fraternita, se nemá v podstatě sebe větší šanci se dostat k té bomby. Začíná ale dobře, zabíjí Luka, i když samozřejmě dá o sobě teďka vědět. Pechin to teďka zahrál chytře, zavřel dveře, ale zůstal v tom toxiku, který má před mířeno právě do venty. Toto už bylo jednoduché, podání právě Twista, 3 killy v tomto kole. A není pochyb o tom, že Fraternita se teďka spolíhají na dva hráče a to je Pechin a Twist. Jsou to bezesporu teďka carry tohoto týmu. Na druhé straně vidíme o poznání vyrovnanější výsledky. Otázka je, je to něco, co jsme nečekali? U Pechina rozhodně ne. Tam samozřejmě víme, že takovýhle výsledky prostě poslední dobou deliveruje. Když se podíváš na statistiky týmu Fraternitas, které vy můžete najít na stránkách hitpoint.cz, tak tam uvidí, že Pechinovi se tady zatím lize hodně daří, ale teď se tady daří hlavně týmu Global. To byl Promet, který otevřel na hráči jménem DKN. S ním padá i celý Bčkový site. Ovšem je tu Luko. Hodně rychlá rotace od něj a spousta hitů. Teďka na hráči týmu Global žádný kill. To sice tak trochu otáčí Pechin, ale on sám padá k zemi. Stejně jako Porkus. O něj se postaral Twist a jsme v 3v3 situaci. HPčka jednoznačně zvýhodňují tým Fraternitas. I ta utilita je tam lepší, i ty zbraně jsou tam lepší. Twist je tady to hodně agresivní, nakonec ale ten jeden kill na sebe natáhne. Zjistí i díky tomuhle smoku, kde se nachází další hráč. Lojza půjde k zemi a Promet už toho moc nevymyslí. Twist a jeho no-scope, triple kill v jeho podání ještě jednou pro velký úspěch. A Fraternitas otáčí tu první polovinu ze 4-7 na 8-7. Upřímně jsem to úplně nečekal, vzhledem tomu, jak tým Global nastoupili do toho zápasu a vlastně se jim dařilo v těch úvodních kolech všechno, na co šáhli. Tak nakonec Fraternita se probudili a
Podívejte se na to sami, ty killy mluví za všechno, bylo to hlavně díky zásluhou právě Twista a Pechina, který tady se rozstříleli. A drží svůj celek. Tam se teď prohodí strany a uvidíme naopak tým Fraternitas útočit, zatímco tým Global bude bránit. Když jsem koukal, jakou měli teroristickou stranu, tak se jenom těším na to, jak tým Global bude mít silnou obranu, protože řekl bych, že to bude ještě o to silnější. Mělo by být. Mělo by být, a tým Global už spolu taky hraje nějaký pátek. Ano, ale Fraternitas dnes budou silnější v útoku. Dnes budou více kousat za téčka, nebo jak už jsme tady několikrát říkali, i ty z vás, kdybyste to nevěděli, Luko je dnes prostě hostem. Hostuje za Frageda, což je primární vypař. Člověk, který otevírá kola. Ano, je tam Twist, který prostě znovu má formu. Ano, je tam Pechin, který i dnes tu slinu chytil. TK je na notu, ale toho zase moc neukázali. A konec konců, ta důležitost té komunikace je vidět hlavně za CTčka. Za ta tečka, když Nuke mezi tyto mapy zrovna úplně tak nepatří, když se rozhodneš, že to potaháš jakožto sám, nebo ve dvou, nebo ve třech hráčích, dá se to. A dá se to rozhodně jednodušším způsobem než za CTčka. Ale jsme na Nuku. Tady je potřeba opravdu komunikovat ve všech pěti hráčích, obzvlášť pokud jste naživu, ideálním případě. Nevím úplně, co teď čekat od týmu Global za obranu, ale rozhodně vím, že Fraternitas tady nebudou rozjíždět žádné složité taktiky. Můžeme čekat ty nejvíc jednoduché věci, které na Nuku známe. Můžeme čekat stěnu ze smoků na outsideu. Postupy do secretu. Můžeme čekat hečko na Ačku. Můžeme čekat pokus o rampu. Nebudou tam, jak jsem řekl, žádné složitější situace, kdyby se Fraternitas pokoušeli prostě takticky obehrát svého soupeře. Neboť tým Global si tuhle mapu zvolil pro sebe a asi není velkým tajemstvím, že většinou týmy, které si Nuke volí, se na ní cítí sebevědomě za CTčka, neboť mají dobrou komunikaci. 2.5 nám začíná, dámy a pánové, mezi týmem Fraternitas a týmem Global. Pro vás, kdo se zrovna přišel, tak vás vítáme na Hitpoint streamu. 4. kolo Hitpoint Masters pokračuje samozřejmě a vy jste u toho. Uvidíme, co tady předvedou kluci z Fraternitas, jakým způsobem se budou snažit teďka dobývat jeden ze dvou sajtů. Volí takovou tu trošku jinou strategii, respektive úplně odlišnou od týmu Global a prostě nesnaží se nic urychlit, nic zbrklého, naopak vyčkávají. Budou rozhazovat pomalu Ačko. Teďka vybíhají pro mezi, tady přijde jednu hlavu, ty se ale instantně vrací, uvidíme, co tady Lojza dává jednu hlavu. Teď mu ale došli na oboje, pravděpodobně tam umře. Nakonec Lukas ho dokázal tradenout 2v2, 2v1 dokonce, no tu už je poslední přeživně, má 7 životů, tohle už si Lukas pohlídá, je tomu tak. Tým Global zvládá i druhé pistolkové kolo. A nutno podotknout, že i když to Fraternitas neměli úplně špatně namyšleno, byly tam nějaké klasické smoky, jak do mainu, tak jestli se nepletu i na Heaven, nebo jestli to byl jenom flash, to už si přesně nepamatuju, ale vím, že tam něco letělo právě z toho catwalku teroristického ze zhora. Tak ta obrana nebyla vůbec špatná týmu Global. Záleželo tam taky hodně na tom úvodním killu, který si tam připsal, myslím Promet to byl, za těma vrzačkama a dobře to tam supportoval právě Lojza. Lojzovi se teď úplně nepovedl ten jump a vzalo mu to 21 životů, což není úplně ideální na úvod kola, ale co je důležité zmínit, že má vesu s helmou, takže nebude dostávat, nebo neměl by dostávat úplné jedničky, i když jsou tam 4 deagly, takže OK, dostat je vlastně úplně jednoduše může. Já jsem právě čekal, jestli si z toho všiml. Jo, už pak, já jsem tam viděl, že jsem se soustředil na toho TK, říkám, OK, je to nemůže dostat jedničky, mě jenom ty oči takhle sklouzly na ten nákup. Co se mi, to mi nevychádza. Jo, já jsem si, nevím, proč jsem koukal jenom na toho TK, nevšiml jsem se 4 deaglů. Tak OK, dostat jedničku může, ale nutno podotknout, že ten deagl, když se na tu kratší vzdálenost, tak většina hráčů se snaží dát 2 střely prostě nad pás nahoru, nebo prostě do těla, což má ještě stále dost času na to, aby nějakým způsobem zareagoval, takže není problém říct nesmysl, je důležité z toho umět vykličkovat. No, stále situace, ale nejspíš nevykličkuje Luko, neboť ten padá pod Lojzou a už tady máme návěk na Bčkový side, přichází Twist a jeho hlava přímo do smoku na nahitovaného Prometa. No tu tady na sebe táhne 2 hráče, tohle je první hlava, Mux byl tady hodně hladový a myslím si, že tohle mu ještě mohou spoluhráči hodně vyčítat, neboť Notut zabíjí právě i Lojzu. DK jen navíc odchytává Lukase a tohle je 4v1 situace, ve které se nachází Fraternitas a Porgus už tady vůbec nic nevymyslí. DK jen a jeho double kill Fraternitas vedou 9-8. Tady se opět ukazuje ta strašná síla Forsu, respektive
nějakých teků, deaglů, prostě upgradeovaných pistolek. I proti těm UMPčkům, motový zjiště je to teďka nerfnuto. Tam se to viděli, když se to umí hrát. No tuc tam dobře i pozičně schoval za tu krabici, velice dobře tam tak píkoval, zatahoval zpátky. Takhle nějak by se to přesně mělo hrát a ukazovala se jenom ta síla toho deaglu, sečili mu dvě rány nad pása. Protihráč ležel. Nemohl udělat vůbec nic. Když mám tuhle chvíli AKčko, tak ještě ho dobře využívá, zabíjí Lojzu. Dávám mu rychlou hlavu do Unimy, tady to Luko samozřejmě čte a očekával tam někoho v tom secretu, byl to Promet, který nedostává nepřímý molotov, který ho zažene zpátky. Hlouběji k tomu Bčkovému sajtu. Gens tady ještě snaží vyměnit nějaké názory s tím hráčem právě za modrou, ale bude to nakonec na Nutodovi, který tady trošku s problémama, ale nakonec ukočíroval své UMPčko. Pozdě, ale přece přichází ten kill pro Notuda stejně jako náběh tím Fraternitas na Ačkový site, ale hodně s možným Prometem, to už jsou dva killy pro tohoto hráče, pro kapitána týmu Global. Jsme v situaci 3v3, kdy Fraternitas se mohou, respektive musí teďka soustředit na nějakou tu adaptaci. Mewx ještě zabíjí Twista a hodně velké hity právě na Pechina, i tak ale získává svůj kill a Promet už tady nejspíše taktěž půjde k zemi. Dotud znovu zachraňuje tým Fraternitas stejně jako v minulém kole, kteří tak vedou 10-8. To byla velká škoda, že se mu tam nepovedlo právě Prometovi dá tu dírku právě do té Unimy, protože myslím, že to byl Pechin, který tam měl pouze 4 životy a opravdu stačil jenom líznout tím díglem a bylo by po Pechinovi. Tak se ale bohužel nestalo pro všechny fanoušky Globálu a oni jsou v tuhle chvíli nuceni do jenom nějakého lepšího nákupu, co se týče pistolek, a dokonce ani ne všichni tamhle Lojzič člověče jenom s USPčkem. To samozřejmě využije i Fraternitas, moc dobře vědí, že pokud zůstanou pospolu a vyberou si jednu část mapy, kterou rašnou, tak prostě vyhrají. Zatím bez větších problémů, ani jeden z toho nepřichází od týmu Global, clean and easy kolo. A my uvidíme 11-8 stav pro tým Fraternitas. A znovu protýkám, toto je pick týmu Global, takže Fraternitas tady zatím, ne i když měli úplně dobrý start, tak teďka otáčejí průběh zápasu, samozřejmě ještě není se rozhodnuto a až teďka se začne lámat chleba, neboť tým Global až teďka do nákupu, do toho plného nákupu, kde vidíte, jak Artku v rukou Lukase, který se tady několikrát prezentoval, jsou to zbraní velice dobře, tak i automatické zbraně od jeho spoluhráčů. Co je tam ale pomálu, tak to je utilita. Jo, OK, ale ostatní jeho spoluhráči, to je opravdu žalostný. Není tady ta utilita, bych řekl, tak potřebná jako třeba na trainu, ale to neznamená, že i tady nevyužijete a že ji jako teďka nepotřebujete, na každé mapě potřebujete sestavovat těmi granáty a zpomalovat ty samotné útoky. Ale řekněme, že se to tady dá pochopit. Lukas tam našel tu dírku v tom smouku a zabíjí právě díky, no škoda, že tam nedekal namířeno ještě o chvilku déle, neboť by tam pravděpodobně našel ještě další kill, ale to se bohužel nestalo a Fraternitas tam mohou postupovat secretem na spodní plant. Luko tady zabíjí Prometea. Bude se snažit tlačit dál a dál hlouběji do toho Bčkového sajtu, kde se nachází dva hráči, jeden si správně koukám na rampě a druhý by měl být někde na pozici ventrumu. Možná jenom tam se snaží nějak supportovat právě z toho horního. Tak či onak, hráči týmu Global mají celkem zajímavý krozer, zatímco Fraternitas pomaličku postupují právě k oknu, jak můžete vidět Notuda, a stále čekají, jestli někdo z Globálu nevytáhne, jestli neudělá tu první prvotní chybu. Takový ten hloupý move, který nakonec odstartuje na ten postupný útok. Chyba ale přišla z týmu Fraternitas, dokonce dvojitá, Miu a Lukas si dokázali využít. No je to tam, že nahitoval svého spoluhráče, ale to byl pravděpodobně omyl. Takže už je to celé na Lukovi a na Pechinovi. Bomba je položena, teď je důležité, aby Pechy tady neprohrál svůj duel, jakože prohrál pod Korpusem. A už je to celé na standinovi Lukovi, který se tady bude snažit uchránit tuto situaci, nakonec prohrává hned druhý duel. Aspoň položená bomba od kluků z Fraternitas. Tým Global se to zatím velice dobře pohlídal v tomto kole. Bylo to hodně zásluhou právě Lukase, který si nám připsal hned double kill s tím AWPčkem. No a jeho spoluhráči ho dokázali dobře zasupportovat. Takže když si odmyslíme tu položenou bombu, tak tým Global neudělal vůbec nic špatně v tom předešlém kole. Řekl jsi to správně, když si odmyslíme tu položenou bombu, neboť i to je důvod, proč teď Fraternitas mají tak silný nákup. Stále Notudovi zbývá nějakých $5,700, je tam 3
2000 dolarů na díky jenom, ale to je vše. Zbytek hráčů nemá vůbec žádné peníze a tak tým Global se teď tady může chytit hodně dobré vítězné vlny. Pechin se pokusil o nějaký rychlý pick a to je site, nakonec se nachází a pozor, ve stejné chvíli navíc twist usmrtil Lukase. Promet je tady hodně, ale hodně agresivní a to on musí, protože jinak se tady nic, ale nic se změní. Promet ale teď byl spatřen a měl být v zemi. Nevím, jak je možné, že ještě stále naživu. Loko však zabíjí Porguse. Znovu víceméně ta podobná pozice a tam už přichází ty hity. Je to Promet, který má 19 HP a Mewx tady ještě může něco otočit. S hráčem jménem Luko padá i bomba. Pechin však tady bude mít pouze jednoho hráče, protože Twist nachází Mewxe. Je to tedy 12. kolo pro tým FTS. Zatímco tým Global se teď budou hodně, ale hodně, tak nějak se snažit doufat, že získají tenhle force buy. Neboť Fraternitas tady mají nakročeno k tomu, aby svému soupeři utekli. A možná nás to ani tolik nepřekvapuje, neboť FTS není tomu tak dávno, co právě na téhle mapě v prodloužení dokázali dostat Inside Games, což je jeden z týmů, který na Nuku rozhodně není nováčkem. To je pravda, na druhou stranu Inside Games tak trošku mají kolesavé výkony v poslední době, sami se to včera viděli, kdo jste sledoval právě ten první hrací den 4. kola Hitpoint Masters, tak bylo to samozřejmě proti Extatus, to je druhá věc, ale ani jednu mapu si nepřipsali a ten výkon prostě nebyl tak nějak extrémně přesvědčivý, jako jsme očekávali od obhájce stříbra naší ligy. Ale chápu, kam tím míříš, prostě Fraternitas už si, řekněme, rozšířili ten mapu, kde dokáží hrát velice vyrovnané duely. A Nuke je jedna z těch map, kterou opravdu už i oni umí hrát. A to i s hostem, s dvouma hostama dokonce, které tady dneska vidíme. Respektive s hostem a s náhradníkem, abychom byli přesní. Ano. Neboť DKN je oficiálně vedený náhradník, nebo sub sestavě Fraternitas, zatímco Luko je vyloženě takový ten host stand-in na jedno kolo. Ten přesný stand-in, kterého tady teď můžeme zmínit. Je to prostě ten hráč, který když někdo má technické problémy, tak on zaskočí. A kdyby někdo namítal, že pro ligu je povolený jeden náhradník, tak tohle není náhradník, je to prostě náhrada, což není to samé, co náhradník, nebo je tady skutečně jako host. No hlavně nechceme připustit situaci, kdyby hráči Fraternitas museli nastoupit ve 4 lidech. Je to prostě věc, kterou neovlivní ani Fraget, ani File, a to jsou technické problémy, internet teď hledám starší ekvivalent, rozbitá grafická karta, takže prostě všichni jsme lidi a jsou důvody, které dokážeme pochopit pro to, aby jsme povolili náhradníka. Mezitím každopádně Fraternitas zdobili zase bečkový site a vypadá to s nimi zatím velice dobře, o to lépe, když tady Luko připíše si další kill na Porguse. Twist si tady ukočuje svoji artsku a zabíjí Loizu a zabíjí dokonce i Mewse. Já musím říct, že teda Twista jsem dneska příjemně překvapen, jak dokáže zaskočit právě za Frageda a bere tu roli primárního vypaře dneska na sebe, má 620 killů. Dneska mu to opravdu střílí. No a hráči týmu Global musí teďka do toho slabšího nákupu, chápu, že už nechcou čekat další kolo a nechat si nasekat už 14. bod. Vidíme tam 5-7, 4 UMPčka. Naprostá absence utility, tam prostě není jeden jediný granát, což je prostě pech. A nemyslím in, ale prostě jenom pech. To je pech out, ale pech in, tady skutečně je double kill pro tohoto hráče, zatímco zbytek týmu Fraternitas čistí bez sebevětších problémů. Zvenek. Pechin si nakonec dokráčí pro svůj triple kill v tomhle kole. Fraternitas tak tedy vedou 14-9. Tým Global teď musí nastartovat svůj veliký comeback, neboť ztrácejí 5 kol, jejich ekonomika je stále ve více tristní situaci. A navíc přichází jenom scout pro Lukase. Není to ani AWPčko. Já myslím, že tady už se volá na poplach, protože tady pokud prohrají toto kolo právě tým Global, tak ty peníze budou naprosto žalostné. No ale podívejte se na to, Promet tady dokázal ukočírovat právě svoji M4, dává první hlavu zatím klíčovému muži Fraternitas. Instantně samozřejmě tradenutý od DKN. Tohle kdyby byla artská, tak už je to kill. Ale bohužel, Lukas ani neměl peníze a scout pouze nahitoval Luka na 52 životů. Navíc tam dostal Lukas ještě hit, sám dink na 6 HP, takže úplně optimální a další hit, Lukas pokračuje v té své kanonádě, nakonec ale umírá, těžko mu něco teďka vytknout, mohl to možná stáhnout dál k té rampě, ale chtěl prostě najít nějaký ten kill, který nakonec nepřišel,
On přišel ale z druhé strany. Přichází další týken, zabíjí Porguse, takže s tom máme rázem situace 4 na 2. Kdy Miux tady bude muset začít čarovat a musí vytáhnout něco ze své, ze svého kloboučku čara kouzel, a takže se mu to podařilo, zabíjí Luka. No ale je to potvrzení o tom, kde se nachází jeden z hráčů, takže prostě Heaven, tam nikdo z Fraternitas nepůjde, neboť FTS už teď pokládají na Bčkovém sajtu 2v3 retake, kteří teď hráči týmu Global musí předvést Miux a Loiza. Loizíčku, pojď, udrž to, tohle je takový pěkný flashback hezky. Kdyby jsme se podívali na Loizu, jak to tady podrží. Milo už nezasáhne do tohoto kola, Loiza dává jednu rychlou hlavu, má ale sám 18 životů, vůbec se tuší, kde se nachází hráči Fraternitas. A bohužel pro něj teď prohrává duel s Notudem, takže Fraternitas dělí jeden jediný bod o to, aby urvali, jak se říká hezky u nás lidově, mapu soupeře a šli s takovým tím pohodlným výsledkem, který asi sami očekávali, nebo chtěli minimálně určitě v svých hlavách dostat právě tuhle mapu na svoji stranu, což by jim samozřejmě strašně pomohlo potom na Inferno, na Keši, pardon, což bude druhá mapa. Já si nemohu pomoct, stále mi to přijde jako přehlídka fragů, festival fragů mezi Twistem a Pechinem, kdo bude top fragerem. Já myslím, že na to TSku tam i si to řeknou kluci a že nebudeš daleko od pravdy, Jiříku. Hodně dobrý air move, on teďka přichází od Loizy, který je tedy hodně agresivní vypušovaný do té Unimy, aniž by je tam někdo spatřil. Porgus bude se svým díglem a se svým UMPčkem mít na starosti rampou, ale tady získává Notud, první kill, navíc DKN, zabíjí jednoho hráče navíc, Pechin se postaral o Miuxe a tady už to vypadá, že to bude GG, neboť Fraternitas zrovna dobili Ačkový site, mají proti sobě dva hráče, ani jeden z nich nemá defuse kit. Porgus tady bude spatřený a i když zabíjí Pechina, tak to nebude úplně optimální. Pojď tady to za DKN, zabije právě Porguse, Promet musí zahrát 1v4, nebo tým Global ztratí svoji mapu. Promet už tady je. Tohle už jenom otázka, kde sám umře, ale bude to právě teď DKN, bude tím, kdo ukončí jeho život. Máme tady GG, hráči to sami píšou, skóre 16-9 pro tým Fraternita, sami se to viděli, i když to vypadalo velice slibně pro tým Global. Jednu chvíli jsem si říkal, že bychom mohli vidět opravdu i rekt v úvozovkách samozřejmě, protože jsem si nebyl úplně jistý právě Lukem a těmi změnami, které tam teďka prošly Fraternitas. Neočekávaným, ale prostě tam dneska jsou. Tak jsem si říkal, že Nuke by právě mohla být mapa, kde si tým Global a vezme to vítězství a nakonec podívej se. Bylo to samozřejmě díky zásluhou Twista a Pechina, který tam prostě byli nezastavitelný. Nutno podotknout, že i Notud sice nebyl úplně vidět v té první polovině, ale co jsem sledoval právě za tu obranu, už to byl ten Notud, který ho znám, takový ten explozivní, dával vlastně se všemi gany, který dostal do ruky. UMPčko to tam drželo velice dobře na tom Ačkovém sajtu. Dobrá práce od kluku z Fraternitas. Team Global nezačali vůbec špatně v tomhle duelu, ale nakonec to tak vypadá not even close, když se podíváš na to celkové skóre 16-9. Úplně to neodpovídá tomu, co jsme tady mohli vidět. Přece jenom ale v té druhé polovině Fraternitas byli jednoznačně dominujícím celkem. A týmu Global povolili pouze jedno kolo, pokud pomineme to druhé, které vyhráli v pistolkách, což je takové... Ne, to může jít na obě dvě strany. Jo, to je jako... random. Nechtěl jsem to slovo říct, ale donutil jsi mě. Tak či onak, Fraternitas dále pokračují ve své vítězné vlně. Stále se přibližují tomu, že by mohli být jeden z těch top 2 týmů. Navíc Esuba, což je tým, který uvidíme po tomhle zápase, ztratil jednu mapu s týmem Global. To je takový ten malý detail, který z začátku nic neznamená. Ale pak, tyjo, nám chyběla jedna mapa. Kdyby jsme tehdy ten Global porazili a neprohráli s nima 14-16 na overpassu, proč jsme brali ten overpass a tak dále a tak dále. Fraternitas tak tedy proti všem předpokladům můžeme říct i v tomhle zápase, nebo aspoň na téhle mapě, hlavně díky tomu, jak to z začátku vypadalo, se z toho vyhrabali poměrně slušně. A na své mapě, která bude cash, si myslím, že to bude... No tak to řekni. Tak čekáme to v jejich prospěch, takhle to musím říct. Neboť nemůžeme říct, že to bude destrukce týmu Global. Oni tady vůbec nepůsobí špatně. A i na keši se dají vymyslet pěkné taktiky. Naopak těmi taktikami můžete často zaskočit vašeho soupeře, který čeká ty defaulty. Budou mid, budou split push Bčko, uvidíš. Nakonec ti nalítá 4 smoky na Ačko, který jsi nikdy neviděl, že jdou hodit. Předtím ti tam 8 molotovů, když tvůj protivník by jich měl mít jenom 5. A VPčko tě střelí ze zadu do hlavy, když ten hráč tam vůbec neměl co dělat a najednou prohráváš 15-0. I to se na matchmakingu může stát. Rozhodně se to ale nikdy nestalo tady v Hitpoint Studio. Hitpoint Studio se ale také bude komentovat takové ty, jak se tomu říkáte, finálové ten turnaj? Finals, jo, Finals, tak se to jmenuje. Hitpoint Finals totiž znovu budou ve Svitavské fabrice 1. a 2. července a pokud i vy chcete být přitom, máte jedinečnou příležitost na shop.hitpoint.cz zakoupit VIP vstupenky.
Co znamená VIP stupenka? No budete VIP návštěvník takovéto akce, což samozřejmě sebou nese jisté bonusy. Kromě tohoto monstru, jak už jsem včera říkal, nebude to možná přesně tahle plechovka, ale všechny vtipy jsou už starý, asi ten jako s Českou poštou, který bych ti řekl, ale nevím, jestli by ti došel. No a samozřejmě další hodnotné ceny, jakožto plakát a další bonusy od našich štědrých partnerů, kterým samozřejmě děkujeme za jejich podporu. Pro nás je to tedy... Už to ukončí, proba, už to ukončí. A my si dáme krátkou pauzu. Možná další, než si myslíte. Krátkou. Další. Krátkou.
Dámy a pánové, vítejte na druhé mapě, my se omlouváme za to malé zpoždění, došlo k trochu miskomunikaci přímo s hráči, neboť start téhle mapy měl být podle našich instrukcí až za minutu, takže no nevadí, stane se. Tak či onak, vy vidíte, že jsme na keši, mapa, kterou si pro sebe samozřejmě vybrali Fraternitas a oni na té mapě vedou 1-0. Vybrali si samozřejmě tuhle mapu a tým Global si vybrali stranu, ale za ty CT se jim tady zatím úplně nedaří. Konec konců na ňuku, viděli jste to sami, pouze dvě kola za CT, skutečně málo. Fraternitas 8 koly za teroristy na ňuku. Získali další 3 cenné body do tabulky Hitpoint Masters. Tu tabulku si samozřejmě můžete najít i vy sami na stránkách Hitpoint.cz. My se teď ale pojďme vědomat druhému kolu zde na keši a tohle je problém P250 na druhou zálenost. Notur získává kill, ovšem ty trady tam nejsou úplně ve prospěch týmu Fraternitas, až teď to všechno znovu tahá Notur. Na tohle hráče opravdu pozor, bomba však bude za malou chvíli už položena právě na tom áčkovém sajtu. Je tu však dvakrát AK, OK, pro tým Global. Takže tak půjdou do toho retakeu, nepůjdou ale s ničím jiným než jedným flashem. Lukas P ještě chytá nějaké ty hity a Notur. No, měl by se raději stáhnout dál, nebo to AKáčko by tady mělo být opravdu spíšnější v tom duelu a zatím ty hity jdou ve prospěch Notura. Tohle je až trochu překvapující, tak či onak, Lojza 35 HP by se už pomalu jistě měl stahovat. Tohle není kolo, které tým Global získají, tohle bude vedení 2-0 pro FTS, ale hlavně hodně cenné AKáčko půjde pro CT stranu. Vzhledem tomu, že to nebyl nějaký extra super nákup, tak si myslím, že to usilovalo na AKáčko je dobrá práce, navíc dokázali poslat na onen svět hned 3 hráče týmu Fraternitas, takže za mě úkol splněn. Ten spray doufám nebyl na streamu. To tam píše teďka Twist, ten se snaží dostat do té formy, kterou jsme mohli vidět na té první mapě. My teď budeme... že nebyl. Nebyl, že? Já jsem zrovna překlikával autodirektora, takže nevím, jestli tam opravdu byl nebo nebyl, ale... Takže si seženeme GoTV, natočíme to znovu pořádně a dáme, to, deseti... a dáme mu to na fanpage. 10hodinová smyčka. Dáme mu to na fanpage. O, Pechin ale pošel Lukase do věčných lovišť. Tohle je úvodní kill pro tým Fraternitas. Tita, který stojí víceméně proti saveu, jenom jedno jediné AK z toho minulého kola. A pokud dobře koukám na tu minimapu, je to zrovna na Bčkovém sajtu, kde čeká Lojza. Dostává molotov, ale vůbec mu to nezabránilo k tomu, aby dal hlavu DKnovi, mezi tím Twist zabíjí Miu. No tu se bude společně se svým spoluhráčem snažit dostat na ten Bčkový site. Nakonec Loi zapadá, což byla ta největší hrozba na právě tomto bombovišti. Teď ještě Twist se snaží ukočírovat svoje UMPčko. Tohle fullhout to taky asi nebylo úplně přesvědčivé, které by si dal za... spray už byl na stream. Který by si dal za rámeček, ale i tak to ukočíroval. Na to už se historie neptá, jestli to bylo přesvědčivé nebo ne. Prosím, přišel kill. Mezitím Forgu zdává hlavu Pechinovi. Forku se bude pravděpodobně snažit ještě o další kill. Nakonec nepřijde, Twist už tohle z toho ukočíroval bez větších problémů. Jak se mu úplně nepodařilo ten spray ukontrolovat, tak teďka naopak využil svůj aim. Ale co je důležité, vidíme tady dvě AWPčka na straně Globálu. Ale triple kill pro Twista teď zajišťuje nákup AWP právě pro tohoto hráče. 14 killů s VIPem. To je statistika, která se píše právě pro Matěje Petráše z té první mapy. Určitě by rád přispěl i s dalšími killy na mapě s názvem Cash. Pokud se dobře koukal na tu minimapu, on sám teď se snažil o ten body wallbang, který nám představil samozřejmě hráč reprezentující G2 Esports, které v současné chvíli v Dallasu čekají na svého soupeře, pardon, samozřejmě, do semifinále. Pokud nekoukáte na Multitich TV, lomeno Hitpoint.cz, lomeno ESL, podtržítko Hitpoint.cz, tak to napravte, neboť Smoke solo castí Mou Sports, kteří v současné chvíli bojují na první mapě proti SK Gaming, ale pojďme se věnovat týmu Fraternitas a tým Global, neboť tady je Lojza a tady je i Mux, to jsou dva killy pro Global a najednou ten opening pro tým Fraternitas vůbec nic neřeší. Co teď tady DKN se snažil, my se to netuším, ale Luko je tam se svým tradem. Koukal do ventu, teď si řeknu, co jsem snažil, proto bylo otočený záde. Chápu, ale když nemáš úplně kontrolu nad Heavenem, to nemělo dělat. To jsou ale věci minulé, ty nás tak úplně trápit nemusí, neboť teď je Lukovi na V2 situaci, ten neměl úplně ideální první mapu a Lukas je tady posílá k zemi. První kolo jde pro tým Global a obě VIPa budou navíc usavována. Což je super zpráva právě pro tento celý celek. Všetko se to hodí pro Meteovi, ta druhá arska. Přičem samozřejmě ta primárka zůstane u Lukase v rukách. Na druhé straně stále vidíme nákup do fullu v podstatě.
když tam vidíme jednoho Teka a jednoho Galila. Je tam relativně dost utility, pokud si odmyslíte Matěje. O, tak tohle nebyl úplně zdařilý molotov, ani to Hčko neletělo tak, jak by mělo letět, ale kam letí to, co by mělo, tak to jsou půlky hráčů týmu Global, hned dva rychlé killy, které se připsaly o ten vlastně boj, počáteční boj na midu. No, i když Mio a Lojza mají spoustu nalitováno, tak ty openingy se prostě počítají. Porgusovi tam teďka utekl kill na Pechina, který tak stál zase 26 životy, ještě v tomhle kole může něco vymyslet, tak či onak tým Global jsou ve výhodě 5v3, dva hráči, jak si sám říkal, jsou hodně nahitovaní, ale stále jsou to dva hráči navíc. Škoda, že tohle Hčko teďka neletělo na boost. Spíš teďka hodně velká škoda, že Porgus dupnul, protože by tam pod tím boostem někdo mohl tohle všechno slyšet. Dva hráči se nachází v mainu u Fraternita. Čekal a to je přesně to dupnutí, o kterém jsem mluvil. Pechin velice dobře počkal v těch zádech a zabíjí právě Miuxe a už celé 2v3 najednou. Teď už 2v2, protože Promé dokázal ukočírovat Notuda a máme z toho retake v podání týmu Global. Pechin je strašně nahitovaný, tady možná opravdu by mohlo hodně mrzet, že Pechin nakonec neumřel, když měl. Promé, teď už je to poslední přežití na ale ví, kde má oba dva hráče. Viděl právě ten granát, který letěl z mainu a teď si navíc všimne i Twista. A tohle Promet zahrál naprosto geniálně. Ano. Skvělý 1v2 klatch, podání kapitána týmu Global. A my tady budeme sledovat situaci 2-3 na keši. No, Promet to teďka zahrál se vší parádou a ukázal, proč právě on drží roli sekundárního vypaře právě v tomto celku. Tohle byl opravdu skvělý read a nejenom read, jak dokázal přečíst své spoluhráče, ale celkově movement, jak se dokázal vlastně schovat za tím forkliftem, ukořit si první kill, potom se jenom jumpnout, aby viděl, zjistil pozici toho druhého hráče, který byl za kvodem. Dobrá práce, velice dobrá práce od Prometea. A kolo, které dlouhodobu vypadalo, že Global bude mít úplně jednoznačně ve svém držení, tak nakonec mohlo dopadnout katastrofou. Oh, dobrá dírka od Prometea, dává DKnovi na 12 životů. Ty prefire, respektive wallbangy, se občas opravdu hrozně vyplatí, když zrovna nemáte žádnou prezenci na midu, nevidíte tam nikoho, tak prosím můžete zkusit přesně tak, jak to udělal teďka Promet. A můžete takhle se vám podařit právě to, co se podařilo jemu. Škoda pro něj, že to neskončilo killem, ale i tak těch skoro 90 hitpointů, které tam ukořistil, bylo rozhodně na místě. Teď Promet navíc pokračuje ve svém řádění, mezi tím Lukas P. padl. No tam kdyby Promet tu střelu myslel, tak by šel k zemi, tohle Notu dnes zahrál zase tak špatně, tak či onak Fraternita, tohle není žádný fake, tohle je push a Bčkový side, Lojza se nakonec postará o double kill, zabije i třetího hráče, tady už je samozřejmě Luko. Sám je ale 1v3, má pouze Deagle, nemá ani vestu a tam už si samozřejmě jde do toho offlingu jeden z hráčů týmu Global, ale tohle bude položení bomby pro tým Fraternitas, to je hodně dobrá zpráva. Ta bomba sice položená byla, ale nemělo to dlouhého trvání, nějaký, řekněme, boj o to, jestli vyhraje se ta bomba nebo ne. Ale jak jsi zmínil, vzhledem tomu, že tam ten nákup byl opravdu slabý, tak to, že dokázal Luko ještě vystřískat z té 1v3 situace položení bomby, je rozhodně dobrá a pozitivní zpráva pro jeho svěřence. To je $800 pro každého a ti teď můžou jít do nákupu, kde mají i dost utility až na Twista, který samozřejmě musel zainvestovat o něco více do té artsky a zkrátka už mu nevyzbyly peníze na utilitu. No ale Fraternitas tady mají to AWPčko, takže Twist si myslím, že v dnešním zápase má svůj oblíbenou zbraň ve svých rukách a stále tady plní tu plnou roli primárního snajpera. V době absence Frageda je to asi docela rozumná volba, neboť určitě, když tam Fraged je, tak Twist je samozřejmě sekundární sniper, takže kdo jiný by to měl nakonec vzít. Často tady vídáme, že i Pechin má takové chutky, že bere to vipo, ale samozřejmě není to ten hráč, který hraje sekundární vypaře. Pojďme ale znovu sledovat Fraternitas a jejich náběh na Bčkový side. Jeden z hráčů stále čeká ten heaven, ale raději tam Luko hodí molotov i tak, ale Twist získal svůj kill. Lukas tady byl spatřen a získá pouze jeden jediný frag. To bylo na notu dát, je tady ale Porgus. Hodně agresivní play, ono to jít musel. To jsou dva killy za nikoho. Porgus tak tedy stále ještě může něco vymyslet. Hodně ofenzivní, ale nakonec Pechin získává tenhle duel a Twist se teď bude muset ukázat.
Měl přijít smoke na CT, které právě teďka hází, položí bombu rozhodně na Pechina, což je rozhodně správné a rozumné rozhodnutí. A teďka by neměl úplně, časem si neměl by pikovat, ale... On vždycky píkne, navíc tady spatří toho posledního hráče a to je problém. Twist si pro ten píku jde ještě jednou a samozřejmě, že získá triple kill. Skvělá práce od Twista, myslím, že to, že v uvozovkách dneska Fraketty nastoupil, mu tak trošku pomohl, protože možná to byla ta změna roli, který on potřeboval prostě dostávat do svých rukou to AWPčko více a více a je mu to asi úplně jedno, jestli je to na Nuku nebo teďka na Keši. Prostě to fraguje za svůj celek a já upřímně, i když se o Twistovi hodně mluví, je to vlastně náš nejlepší hráč na Faceitu, tak stejně jsem ho tak nějak v takovéhle formě nebo v něčem takovýmhle sebevědomým play dlouho tak nějak postrádal. Deacon dokázal ukočírovat ten první kill, ale Miu dokázal instantně vrátit zpátky, to byl rychlý trade. Jenže tohle požene na Trinita Summit. Teď už je Pechin, který vyběhal celé to Z-ko a tohle Lukas P. neúplně ideálně zvládá. B-čkový site je tak tedy kompletně otevřený, to samozřejmě Fraternitas moc dobře ví, půjdou tam položit tu bombu, no a Miuk se bude snažit usejovat to AKčko. Už to, že ukořistili to jedno AKčko, je dobrá zpráva. Líbilo se mi, že vlastně, když máš ten slabší nákup a potřebuješ něco vymyslet na tom Ačku, tak prostě vytáhneš skvíky a vytáhli to teďka ve dvou s tím, že tam přišel refrag. Podle mě dobrá práce od kluků na Ačku. Ale mně se to vyplatí. Ano. Pro tým Global, jakože asi oni sami nečekali, že by vyloženě vyhráli tohle kolo, snažili se jít pro nějaký ten odchyt, pro nějakou tu kořist, která by znamenala zbraň pro ně. To se jim povedlo, mají to AKčko k dispozici, má ho zatím Miux, uvidíme, zda se mu ho podaří uchránit, neboť Fraternita jsou teďka v jejich hodně velké blízkosti, Miux nakonec ale padá k zemi, je tu ale hodně nahitovaný Luko a tady Prometo AKčko získá. Že nakonec to jedno AKčko usilované bude. Lepší bude jedno AKčko než žádné AKčko. Fakt? Jakože mohly být dvě, a taky nemuselo být žádný, takže jedno je takový OK. No hlavně to, že tam to jedno AKčko je teďka dopomohlo hrozně moc tomu poslednímu hráči, protože on tam měl nějaký 3-3 nebo 3-4-3400, což by mu určitě nedovolilo koupit M4 a takhle můžou nakoupit úplně všichni, navíc mi ho má AWPčko, takže jsou to tři hráči, kteří dokážou vzít Artsku na této mapě. Zatím Global. Taky vždycky hodí, pokud to prostě vašemu sniperovi se nedaří, nebo nemá prostě zrovna tu chvíli chuť si tu Artsku vzít. Tvi se tady bude snažit dobývat mid, je tohle klasický poflash, který letí nahoru a bude snažit se ale on by měl oslepit všechny hráče na tom midu, ať už se nacházíte za bílou, nebo právě v Z-ku. Tvi se tady zase otevírá na porku se právě za tou bílou. A Pechin tady musí mít oči na pozoru, aby mu tam jeden z hráčů právě v té ventě nevybušoval. Viděli jsme, že se nám chviličku koukal, ale v tuhle chvíli už tam ani jeden z hráčů nebere kříž. No on je to Loiza. A jediný Loiza teď má pořádně nějakou utilitu, samozřejmě pokud nepočítáme Prometa a jeho jeden flash a tohle bude Loiza, který jde k zemi až moc dlouho. Čekal právě se jedním ze svých granátů, no tu se ještě snaží otevřít na headshotu, což je ideální pod prvákáčko. A je to triple opener. Teďka v podání Notuda, jak ty jsme tu tady říkali, že Notud měl takový pomalý start, vypadá to, že už je hodně rozjetý. Na hitová i Mewkse, který má Vipo, ale má Glass Cannon a měl by se hodně rychle stahovat, neboť to AWPčko je hodně cenou zbraní pro bránící stranu. Mám takový obavy, že se mu to nepodaří, protože hráči Fraternity zase bez milosti začínají hantit a úplně správně je to jedna V5 kill, co tam i kdyby dva teďka umřeli z Fraternity, tak pořád je to pro ně výhodnější a ani to se nestalo. Main AWP. Tam píše Mio, no ale každopádně vlastně žádná prezence od týmu Global v tom minulém kole nedokázali ukočírovat ani jeden jediný kill, navzdory tomu, že ten nákup byl naprosto v pořádku a měli úplně všechno, co potřebovali. Ale i takovéhle kola se prostě občas dějí. No a znovu Fraternitas samozřejmě jdou se silnějším nákupem, viděli jsme Twista, který okamžitě smokoval to Z-ko, aby Fraternitas tak tedy mohli naběhnout na ten mid a pochopitelně se pokusit nějaký split push. Tým Global se vrací k tomu, co jim alespoň trochu fungovalo, ve dvou hráčích znovu pušou skvíky, ale tentokrát už jsou na to FTS připravení. Tam čeká Notud a to je pátá hlava v řadě pro tohoto hráče. Je to tak, no tu byl dlouhodobu známý, on měl jednu dobu období, kdy tady patřil mezi podle mě jedny z nejlepších hráčů, jenom podotýkám, že no tu přišel ze Sorsu, že to byl dřívější hráč Sorsu, takže už nějakou tu zkušenost s Counter-Strikem samozřejmě má. A myslím si, že tam byla trošku škoda, že on se tak nějak docela dlouhou dobu, nechci říct zapikal, ale prostě, že
byl možná až moc dlouho v zero damage, což bylo samozřejmě na jednu stranu sympatické, že kluci byli to old school, je to 1-6, kterým hrál a se Sorfenem ze Sorsu, ale samozřejmě nikomu asi neušlo, že těch posledních měsících už to určitě nebylo ono, kluci ani samotní moc netrénovali a já upřímně tu změnu vítám všemi deseti, že uvidíme Notuda v týmu, kde kluci opravdu pečlivě trénují a hrají. Když se podíváš na Pechina, Frageda, Twista, to jsou kluci, kteří to prostě fetujou tu. Samozřejmě nebylo tím, že nechtěli trénovat, hráči Zero Damage a jistá prostě neměla čas práce prostě. No jasně no. Není to full-time hráč Counter-Strike, tak bohužel práce byla ne přednější pro ty hráče z toho, že by chtěli více pracovat, ale prostě ten čas na to tam nebyl, což vím, že ty si tady nechtěl nějak nezmínit. Já jsem to chtěl jenom takhle doplnit, že to bylo prostě tím, že tým Zero Damage hold neměl čas na to, aby pořádně trénoval, což je takový úděl mnoha esportových týmů v našem státě. Hlavně těch oldschoolerů, že když se podíváš na Efrona, Petráše, Johana, to jsou prostě starý chlapy, který prostě už opravdu mají složité práce, kde musí chodit a no tut má výhodu v tom, že pokud se nemýlím, tak on stále studuje vejšku. Takže myslím, že se Sorfenem ještě nepracuje, že se studií vejšku, že ten čas ještě má. A už asi od toho pustíme, je to právě tento muž, který tady otevírá toto 11. kolo. Opět to vypadá velice dobře pro tým Fraternitas, je to opět taková ta neřízená agrese od kluku, od tohoto celku, protože jim to vychází, tak vlastně proč ne? No tu je tady zatím úplně naprosto famózní a nezastavitelný. Možná si připíše ještě třetí kill. Třetí. Tak ne, promen do toho, souboj je hodně agresivní, ale musel. Ovšem v tuhle chvíli tým Global nechá pouze jedno jediného hráče, to je Lojza. Na tom máčkovém sajtu je tam však rychlá rotace, od Porku se sám, ale pouze 9 HP, ovšem dokázal nahitovat ještě jedno z hráčů FTS. A dokonce zabíjí Luka, tohle je hodně dobrá zpráva, je tu však Twist a ten úplně nejideálně pokryl jedno ze svých spoluhráčů. Lojza se postaral právě o pechy na Twist, situace 1v2. Snaží se jít přeze ven. Má spoustu času, má 40 vteřin na to, aby ještě trošku nechal vycukat kluky z Globálu. Porkus je, jak jsi sám zmínil, hrozně nahitovaný, má pouze 8 HPček. Zatímco Lojza je v tuhle chvíli úplně statický, tam kde skončil svoji přestřelku na sajtu, tam taky i zůstal. Teď dostal, chtěl jsem říct nebezpečné hečko, ale ono mu bralo pouze 7 hitpointů, takže... Teď by v té pozici byl Porkus, tak by to byla taková smůla. Ty stále no, moc jo, no. Dobře kouká. No, respektive moc dobře ví, na které uhly má koukat, ale Global se ne a ne ukázat. S postupem času berou pasivnější a pasivnější uhly a tady jde Twist hodně, hodně chytře, ale nakonec asi měnil na USPčko a nestihl ani vystřelit, jestli jsem správně poslouchal. Tak či onak, tým Fraternita ztrácí tohle kolo. I když to tak nevypadalo, protože no tu tam měl skvělé openingy. Škoda tam, kdyby podle mě si mu podařilo ukočírovat ten poslední kill na Prometea, tak to bylo všechno úplně jinak. Ale na to už se historie neptá, takovýmhle pravidly se Counter-Strike neřídí, na nějaké kdyby nebo možná, prostě ne. Vyhráli to tým Global a to, jak se poradili s tím retakem, tak si myslím, že to bylo nakonec i zaslouženě. My teď můžeme jít do 12. kola, kdy oba dva celky mají nákup, řekněme plný nákup, i když té utility tam na obou stranách není zase tak moc. Fraternita samozřejmě rozhodně lepší, ale i tak to není úplně optimální. Co je ale podstatné, takže Promet zase otevírá kolem na midu, jestli jsem správně koukal, měl Artsko ve svém držení a dokázal jsem poradit právě s Twistem. Tu Artsku, kterou pravděpodobně držel Matěj, tak si teďka vzal notu a bude se s ním snažit otevírat nějaké ze sajtu. Teď je škoda, že DK neviděl tu gunu, my jsme to tam viděli, že tam kousek přečuvovala. Nevím, jestli mu to tam někdo zakoloval, nebo jestli to opravdu tak nějak cítí, že tam někdo je. Porgus k mému překvapení nakonec zvládá tento duel, i když je instantně tradenutý právě Notudem. Aspoň, že Refurek tam přichází od Fraternitas. 4v3 situace stále přetrvává pro tým Globála. My uvidíme pravděpodobně zase postupný útok na Ačkový site, kde se Bomba společně s jedním spoluhráčem snaží jít do toho Ačkového mainu, zatímco Notud by měl jít právě přes ten short, což jsou takové ty pomyslné kleště na Ačkovém siteu, které by mohly být. Tenhle smoke by měl ještě trošku dopomoc hráčům z toho mainu, aby mohli vyběhnout. Nakonec Pekin ukočíruje svoje AKčko, zabíjí Lojzu, zabíjí Notu, dá Luko, ale vrací zpátky, takže to máme najednou vyrovnanou situaci 2-2. A Bomba by měla být každou chvíli položená, tohle byl pokus jenom o fake plant. Oh, ale Luko to nakonec zvládl na výbornou a ještě pravděpodobně sebere to, tu Artsko do svého držení, je to tak. Dobrá práce od Luka, i ten fake plant byl velice sympatický. Právě od Pechina, ale nakonec to musel být právě Luko, který ukončil toto 12. kolo za stavu 8-4 pro tým Fraternitas. No a slabý nákup týmu Global, vidíme tady UMPčko nějaký 5-7 Deagle, P250,
To není úplně to, co byste chtěli mít, ale zase vám to dává volnost k tomu, abyste mohli hrát mnohem víc close, mnohem víc agresivně, co se tady snažil minimálně Lukas, který ale bohužel nijak nezasáhl do tohoto 13. kola, protože instantně padnul pod hráčem, který se vyšlápl na něj na Porgu. Byl to Pechy, na Pechy se připíše i druhý kill právě na Porguse. Takže z toho máme dva rychlé openiky pro tým Fraternitas, tady přichází ještě takový ten klasický poziční smoke do Zetka, aby si tím zajistil, že mu nikdo nebude flankovat dozad. Nebo asi spíš si to jen tak pohlídal, samozřejmě někdo může propušovat přes smoke, ale asi víte, jak jsem to myslel. A Pekin postupuje dál a to už je třetí kill v jeho podání. Pekin je opravdu takový, jaký začíná být v podstatě v každém zápase, nezastavitelný. Bomba bude položena, no a už je to celé na Prometeu, aby ukořistil aspoň nějaký gun. Sám se nachází na Bčku, ale no, nevím, no. Fraternitas tam tady ale krásným způsobem dokazují, jak moc dominantní umí být na téhle mapě. A přeci jen, my tady o Fraternitas často mluvíme jako o jednom z týmů, který chodí hodně přes hlavy, chodí hodně defaulty, což je do jisté míry pravda, ale i tak prostě nakyší hlavně i kvůli tomu. Jsou tak strašně dominantním týmem, už jsme to viděli v minulých zápasech. Hodně velkou měrou tomu tehdy přispěl Fraget, ale, a teď se na mě doufám Dominik nebude zlobit, když to řeknu, kdo potřebuje Fragida, když střílí ostatní hráči. Je to myšleno tak, že prostě v týmu FTS je tam tak moc individuálně talentovaných hráčů, že i když chybí tak skvělý Frager, jako je Fraget, tak jej má kdo zastoupit. Quarkus tady sice stál dobře mezi těmi smouky, ale taky Luko nachází stand-in týmu Fraternitas, tak tedy otevírá tohle 14. kolo. Luko se navíc dokázal stihnout otočit i na Lukase. TKN tak tedy otevírá ačkový size v podobě 2 kg, poslední naživu už je pouze Promet. Máme tady ukořistí jednu hlavu, málem se připsal, že 2 kill, nakonec to na Twista nestačilo a kolo nám končí, takže řekněme to vítězství, které se zatím pojistili minimálně v té první polovině, Fraternitas jenom prohlubují a prohlubují. Nás teďka bude čekat to poslední kolo první poloviny, kdy oba dva týmy půjdou do nákupu, přirozeně do nákupu, ale vidíme tam strašně málo utility a to už je taková ta ohraná písnička, kterou tady zpívám skoro každé kolo pro tým Global, protože tady utility je tady opravdu strašně málo, skoro po každé. Teď ale Promet dokázal otevřít právě na tom Bčkovém sajtu mezi tím Notu zase na druhé straně mapy a dokonce double killem. Kolik vlastně mají Fraternitas artscratchů? No, takhle jednodušší ti dám tu otázku. Kdo tam není artscratch? Aha, tak dobře, jestli tu otázku zjednodušil, já myslím, že jeden a to je Luko, protože tomu to hráči nedovolí. A možná hráče TKN jsem ještě neviděl hrát Vipou možná v téhle lize. Tak či onak ne, pořád jsou Vipa potřeba, teď nám to ukazuje právě i Luko, jakožto stand-in týmu Fraternitas získává tenhle kill. Posouvá tak kolo do situace 2v2 a Fraternitas stále mohou otočit na Ačko, ale to není úplně jejich styl, oni půjdou dál. Samozřejmě, že půjdou tam, jenom čekali na to, než Notu dorazáže oba dva smouky, co dělal velice chytře. Mají teďka spoustu prostoru na to, aby zabili právě Prometea na sajtu, čím si samozřejmě strašně ulehčili situaci. No a bude to na Miovi, aby dokázal, sice má smouk a M4, ale bude mít před sebou strašně těžký úkol a to je právě dobít tento site. Samozřejmě o nějakým saveu nemůže být řeč, neboť je to poslední kolo a on pravděpodobně zkusí něco z heavenu a pokud mu to nevíde, tak pravděpodobně přerotuje zase zpátky na CT spawn, kde už by měl vyprchat ten smoke. Mio ale nakonec postupuje tím heavenem, kde si připíše jeden kill, ale na to už nemůže stačit. Notu si připisuje další kill s pořadovým číslem 4 v tomto kole a bylo to rozhodně jeho kolo. Jeho kolo. Jeho kolo. Já jsem úplně čekal, bylo to zhodně jeho kolo, teď se tak nadechl a pak jenom jsem viděl v těch očích, jak se koukáš a nevím. Já pak nevím, jeho kolo. Já jsem prvně chtěl říct něco jiného a chtěl jsem to ukončit, že to bylo jeho kolo, ale trošku jsem se předběhl, hlava byla trošku, nebo pusa byla trošku rychlejší než hlava a tak jsem to prostě už zakončil tím, co jsem tímto chtěl tak zakončit. Nech je bejt, jak se to tady zkus. Jo, protože já jsem tady vůbec ještě nikdy nebyl, já jsem si tuhle situaci vůbec nikdy nevyzkoušel. To by normálně by to všichni přešli a bylo by to v klidu, možná bych si něco přečetl v komentářích, ale bylo by to v klidu. Dívej se, zase jsem zablbečka na těch internetech. Ne poprvý, ne naposledy, dámy a pánové, to vám můžu slíbit. My se teď pojďme podívat do té druhé poloviny, kdy Fraternitas zatím kontrolují opravdu vývoj toho zápasu, je to trošku promíchané oproti tomu Newku, kde naopak to byl tým Global, který byl podle mého názoru lepší v té první polovině.
ale Fraternita se dokázal skočírovat. Teď je to zatím velice vyrovnané, kdy oba dva týmy si připsali úvodní kill. Lojza ale připisuje další hlavu Notud jablíčkem, zabíjí právě Milukce. Už je to celé právě na Notudovi, který teď má před sebou trojici hráčů z týmu Global. O jednoho se snažil, málem mu vyšla ta poslední kulka na hlavu, ale bohužel nikoliv. Teď už je to spíš nereálná situace, neboť má pouze 22 životů, má sice kleště, ale nevím, tam by museli přijít strašně rychlé hlavy, které nepřijdou. Přece jenom nebylo tam moc možností, Notud byl spatřen, oni hráči týmu Global moc dobře věděli, odkud ten smog přichází a že Notud tak tedy půjde přes ten CT spawn, respektive z CT, abych byl přesný v všech call-outech. Tým Global tak tedy získává to druhé pistolové kolo pro sebe, Fraternitas ale opět nastupují s velice, ale velice silným forcebájem. 3 ČZ, 1 5-7 a 1 Deagle a pochopitelně, že pro Notuda. Je to pomalejší kolo, kdy se kluci jenom tak nějak rozestavili s tím Globála a budou se snažit pomalu, ale jistě dobývat ten site. Jsou podle mě dva způsoby, jak můžete jít tohle anti-eko, a to je jeden způsob, který teďka vyználí právě tým Global, že půjdete pomalejc, a ta druhá strategie, že zůstat při spolu a prostě něco rushnout, vybrat si jednu část mapy a prostě suka rush a jedem. Ale to teďka tým Global vůbec nepotřeboval, protože si to prostě jenom vyhantili přes killy. Žádný odpor od kluku z Fraternita, je to pouze na Twistovi a díky jenovi. Twist tady ukočíroval jeden kill na Lojzu. Veme si to AKčko a pravděpodobně bude plášit pryč, aby to usilovalo z dalšího kula. Nakonec si připíše ještě další kill, což je Gana i právě pro DKN, kde by se na tom midu nacházel. Už tam ale spěchá, takže možná to dopadne. Ale tohle by měli pravděpodobně číst i Globálové a budou se ho jich snažit vyhantit. Byl to Porgus, který šel dozad a zabíjí Trista a ukočíruje i toto chulauto. Nazary tomu, že to bylo přes celý mid, tak to zvládla, zabíjí právě posledního hráče Fraternitas, čím si jeho celek připíše 6. bod. My teď uvidíme úplně slabé eko na straně Fraternitas. Jenom P250 v rukou hráče jménem DKN. To je vše, co Fraternitas budou nakupovat do tohoto 18. kola, ve kterém oni sami vedou 11-6 a tým Global moc dobře čte jejich ekonomiku. Pouze jedno jediné AK, které je nakoupené, je tam tech, je tam Mac 10 OMPčko, je tam taková ta minimální ztráta, která by případně mohla přijít. Teď tady ale Lojza získá hodně tučný double kill, to je $12 v kabeli už pro tohoto chlapce. No a tým Fraternita začíná ztrácet na životech velice rychle. Tady dobrý Lojzič ukočíroval svoji vrtačku a připsal si těch 12 do své kapsy a taktéž tomu nebylo jinak i u jeho spoluhráčů Lukas, Miu, každý po gilu. Ta ekonomika je super teďka na straně týmu Global, právě proto, jak jsi zmínil, že věděli moc dobře, že půjdou úplně proti slabému nákupu, tak nechali ty UMPčka, nechali ty škorpíky a jenom vydělat peníze. Teď navíc ještě to jedno UMPčko tam zůstává v rukách Prometea, taktéž u Miuxe je Galil, nikoli v AKčko, takže tam samozřejmě i kdyby toto kolo prohráli, tak bude rozhodně i další kolo, i to další kolo potom na nákup. Luko tady hází poziční smoke a měl být do těch duelů právě teď, taky že ano, zabíjí rovnou dva hráče, ten molotov ale bude jeho konečná, Promet se o něho postaral právě tímto granátem, smoke na CT spawn, bomba bude položená na venty a my budeme svědky retakeu 3-3. Hodně dobré kleše tam přiletěly z těch dvou molotovů, tam nebylo kudy pro Luka, i tak z toho ale vytřískal double kill, i tak z toho vytřískal absolutní maximum. Všichni tři hráči teď pro FTS půjdou z toho CT, možná půjdou nějací přes CT, možná půjde nějaký přes ten heaven, ale nikdo nepřijde z midu, nikdo nepřijde ze zad. Navíc ta bomba je hodně, ale hodně dobře položená na venty, kde jsou naopak všichni tři hráči týmu Global. Není tam navíc defuse kit pro tým Fraternitas a to znamená jediné, oni se rozhodnou saveovat. Já myslím, že teďka zachránil spíš to rozhodnutí, že padlo, že budou safe, tak bylo zapříčiněno tím, že tam přiletěl ten druhý smoke na CT, což zastavilo kluky z Fraternitas, kde se tam nacházeli všichni tři. Takže to bylo dobré využití těch granátů od kluku z Globálu. Vlastně celé kolo, když vzpomeneme na ty molotovy právě do checkers a teďka ty smoky, které naopak zabránili potom po splentu k tomu případnému retakeu. Takhle to má nějak vypadat a není radno podceňovat ty granáty, které se tady té hře strašně moc využívají. Vůbec v historii Counter-Strikeu nikdy ty granáty nebyly účinnější než jsou dnes. Což je super zpráva, bych řekl. Je to sice těžší, ale když to člověk umí a ví, kdy to má použít a jak to má použít ty granáty, tak
vás to dělá mnohem silnějším hráčem, po případě týmem. Ou, ty jsi nakonec dostal jenom na jeden kill, teď už je to druhý kill. Málem přišel i ten noscope, nakonec Loizic ho vytočil do větších loviš, takže bude postupovat útok na Bčkový site, ten ale zastavuje Pekin rychlým killem z 5-7. Loiza se bude snažit propušovat pravděpodobně až na ten CT spawn, ale má tam kdo hráč na site, kterého zabíjí právě teď. Byl to Luko, 3v2 situace, bomba bude položena a pravděpodobně oba dva hráči z globálu zůstanou na siteu. Oni nemají moc cest, kudy by mohli utéct, samozřejmě hodně dobrá. Tři hečka, pokud vím, teď byla směřována na Pekina pouze dvě, tam ale dokázali dopadnout úplně ideálně Notu, tak tedy má v tuhle chvíli informaci a může jít na ten Bčkový site úplně nahoře. DK je tady hodně navolkovaný a zabíjí právě ta. Nakonec Loiza by potřeboval Ace, ale ten jeho double kill ze začátku kola je vše, co získává tým Fraternitas, tak tedy defuse nebombu a půjde do vedení 12-8. No, myslím, že Pekin teďka může poděkovat pánu bohu, protože ty hečka, které tam letěly, to třetí hečko by ho 100% zabilo, kdyby se neodrazilo od jedné z těch stěn, takže tam i to bylo trošku se štěstím, ale to nemění nic na tom, že Fraternitas a Heretic zvládli na výbornou a i kdyby pravděpodobně Pekin umřel, tak jestli se napil, tak on už potom po splentu nedal žádný kill. Úplně jsem zrovna nekoukal na něj, ale tak či onak, prostě Fraternitas to zvládli. Jeden dal notu, tedy jeden DK. Takže pravděpodobně by to i tak dopadlo, ale i to štěstíčko je prostě občas v CSku potřeba. A srdíčko. A srdíčko a ručičky a hlavička. Že bez této je trošku složitý v téhle hře. Monitor mě napadá. Tak jestli tě napadá monitor, tak je hodně agresivní a měl bys vyměnit za jiný model. Kdo ale v tuhle chvíli agresivní není, tak je to útočící celek tým Global, který naopak vyznává takovou tu pomalejší strategii. Je to nějaký ten klasický default, klasický rozlez, kdy čekají na chybu soupeře, případně na to, než se vyháží právě bránějící celek, aby potom ten postupný útok měli o to snažší. Stále čekáme na ten opening, vlastně na cokoliv v tomhle 21. kole, protože jak vidíte sami na minimapě, neděje se vůbec nic. To je prostě čistý kemp od hráčů z globálu. To je docela dobrý jazyk kolem, sami na minimapě, sami na minimapě, právě. Sami na minimapě. Jak Juli je sama na tak to ne, to nedám. Jak Juli je sama na mapě? Na minimapě. Ještě na minimapě. Na mapě není, jenom na minimapě. No ale tohle je první kill Prometa. Taky mimochodem není vůbec špatný. Fraternitas ale okamžitě otáčí zpátky. Tady přichází team kill ze strany týmu Global. To není vůbec dobrá zpráva. DKN má tady teď hodně dobrou pozici a myslím, že byl zpátky. Tam už kouká Promet a půjde si pro svůj kill číslo 2. Tým Global tak tedy bude pokládat bombu v situaci 3v2. Lukas P navíc stále čehá a číhá z midu. Nakonec zabíjí Luka a Pekin byl upálen. V tuhle chvíli tým Global snižuje na 9-12. A tady se ukazuje, že i opravdu ty pomalejší strategie mají svoje využití v této hře. A i když to není úplně záživné, jak pro nás, tak pravděpodobně ani pro hráče, jenom tak minutu čupět a koukat na jedno místo, tak je to prostě nezbytné u určitých strategií. Teď ty granáty prostě chyběly týmu Fraternitas a jak to dopadlo, jste viděli sami globálové, pomalu si zase stahují. A je to takový ten příjemný paradox, že na jejich mapě se jim asi nedařilo tak, jako se jim daří teďka na mapě soupeře. Vidíme double op setup na oboru stranách, to je dost zajímavý setup. Ne úplně neobvyklý, ale že bychom ho viděli každou hru, to se taky říct nedá, minimálně ne za teroristy. Oni globál nejsou zrovna známí tím, že by byli vyloženě agresivním celkem. Hmm. Často od nich vidíme tenhle ten pasivní přístup, který by někteří z nás mohli nazvat až camping. Oj. To můžeš a většinou proti tomu byly vždycky takové ty hrozné zbroje, že prostě seš lama za kempena a že nic neumíš a keci. Best camper EU jo. A podobně, a ne komentáře mých bývalých protihráčů z matchmakingu na Steam profilu. Jo. Jenom kvůli tomu, že hlídáš záda. Teď ale rozhodně záda nikdo nehlítá Lukovi, neboť tohle je čistý push na Bčkový side. Snaží se obránit Pekin, ale získá pouze jeden jediný kill a jsme v situaci 3v3. DKN už rotuje zpátky z toho Ačkového sajtu, taky už je na čase, protože dřív nebo později globálové položí bombu, je to právě teď. No a my budeme zase svědky retakeů 3-3, kdy DKN ještě tam pustí nějaké ty dírky do smoku, ale nakonec nikoho nenachází. Tohle bude hrozně klíčový duel, kdo to vyhraje, Lukas se nakonec vrátí zpátky, ale stejně toho nedokázal využít Notud. Tak tohle byla dost komická situace, ze které zatím ani jeden z hráčů nevychází vítězně, až teď Lukas úplně samozřejmě jednoduše dává hlavu z artsky, to je prostě hrozně jednoduchý.
Tak uvidíme, co to udělá s klukama z Fraternitas. Nakonec se rozhodli pro save a je to úplně správný rozhodnutí, protože tam měl přijít kill od Notuda. Na to, že tady hraje opravdu skvěle na Kishi, tak tohle prostě nevyšlo. A nevím, jestli to byla, my jsme zrovna měli kameru na Lukasovi, ale přišel mi takový úplně zbrklej v té situaci, když určitě slyšel, že tam je někdo vzadu, tak on jenom vlastně pustil pár bulletů a zatáhl to zpátky. Chápu, že nemohl vědět, že Lukas má zrovna artsku a... Věděl to. Jo? No, protože Lukas tam skoupoval jako závod, proto ho slyšel. Aha, no tak o to víc to nedává smysl, protože pokud slyší, že člověk, nebo že ten artskař stahuje zpátky, tak samozřejmě mě to prostě vypušuju. Protože se ti jinak stane úplně přesně to, co se stalo jemu a to, že si artskař na vás předmíří a pro ně už to není tak těžký úkol, navzdory tomu, že jestli se nepletu, tak Lukas měl flash. Prostě zmáčkl levé tlačítko myši a dopadlo to hlavičkou. Je to ale naopak Ačkový site, který se globálové snaží dobít a to vychází výborně. Jsou to dva rychlé killy, Notuta a Luko dokázali zareagovat, ale už je to pouze na Twistovi, který tady jako jediný držel gun. Má tu artsku ve svém držení, ale má proti sobě trojici hráčů z týmu Global. Tohle asi bude... Oj. Tohle bude asi pravděpodobně zase safe, možná ještě z toho Zetka zkusí někoho najít, ale určitě to bude hrát na dálku. Nakonec s tím konektorem rotuje zpátky na CT spawn a v tuhle chvíli už se nachází přímo na spawnu. No, přijde tak tedy snížení ze strany týmu Global už na 11-12. Začíná se nám tady ukazovat takový ten trend toho, že cash už nemůžeme o téhle mapě říct, že je vyloženě CT-sided. Neboť strašně moc týmu už se naučilo hrát za ta tečka takovým způsobem, že je hrozně složité proti ním bránit. A vidíme to na světové scéně, vidíme to na naší scéně. Twist teď má hodně nepříjemnou pozici. Proč a nebyl za autem? Proč nebyl za autem, pro bůh? Protože není opravář. Ani automechanik. No, to už vůbec ne. Ne, tohle je prostě zbytečný odezdání gunu, kde ta artska, podívej se na to, mají všichni hráči 4-1, 4-6, 4-5. Prostě okolo 5 nebo 4,5 tisících a ta artska by se teďka strašně udělala, protože ten sniper by si buď mohl dokoupit granáty, nebo jít úplně do fullu, tak jak to artskaři mají rádi, anebo by mohl dropnout gunu svému spoluhráči, který tam třeba těch 4-1, aby teď mohl mít na všechny granáty. Zkrátka, taková ta zbytečná chyba a zatím autem by rozhodně přežil. Chápu, že chtěla si ještě ukočírovat nějaký exit, ale podle mě zbytečný v tuhle chvíli. Člověk musí přemýšlet i v tom CSku trošku dopředu a co se bude dít i ty další kola, pokud víte, že v tom stávajícím kole už nevymyslíte vůbec nic. To je takový ten syndrom našich hráčů, nejenom našich samozřejmě, ale tak všeobecně hráčů Counter-Strike, že prostě chcou mít lepší score, chcou ty killy, tak jdou do situací, do duelu. Na druhou stranu, když někoho hantíš na CTčku, kam se podíváš jako na první pozici? To je pravda, že zádu za tím autem, ale v momentě, kdy ty půjdeš do té přestřelky, tak s tím autem ještě furt můžeš pracovat, že se za ním můžeš schovat a hlavně v tomhle kole už by to nestihli. Takže do něj nemůžeš nasednout a nemůžeš přejet ty protihráče. No, to je fakt škoda, no. Pauza je zahlášena ze strany týmu Fraternitas, podle chatu se má jednat o pauzu na toaletu, což může i v dnešní době stále znamenat úplně cokoliv. Jak to pro boha myslíš tohle? No jakože můžeš napsat jakože jdeš na WC, ale ve skutečnosti prostě se můžete poradit, jakože... Jo, jako... Jakože to, že napíšeš WC neznamená, že jeden z vašich hráčů skutečně jde na WC. To, že jdeš na toaletu, znamená, že jdeš na toaletu, tak jako jestli jsi to myslel z tohohle úhlu pohledu? Jo, já jsem jako, že... nemyslel radši, já, jenom mě to bylo natolik... Nemyslet. A hlavně, prosím vás, nemyslet. Přesně, od toho my tady nejsme. No ale už tam vidím ReadyHF, takže pojďme zpátky do zápasu a tohle už je o poznání zajímavější a záživnější Counter-Strike, když se podíváte na skóre, tak to určitě... Tak mi to určitě dáte za pravdu, protože jeden jediný bod dělí tým Global od toho, aby srovnali skóre na Cashi, kde teďka bojí proti týmu Fraternitas. Rychlý útok právě útočícího celku na ten Bčkový site, který zatím velice dobře exekutují. Podívejte se na to sami, Lojzič, to je král spreje. Krásné dva killy do ventu a myslím, že teďka rozhodl tímto kolo, pokud tým Global nebude dělat žádné zbytečné chyby a ty by neměli přijít, protože Deacon mě přišlo, že bude stahovat a taktéž i jeho spoluhráč. Naopak Globálové je půjdou teďka vyhántit, jenom aby se nestalo něco, co včera Oscarovýmu týmu, kdo z vás jste to tady včera s námi v noci sledoval vlastně dneska ráno, tak vám určitě neunikl ten ace, vlastně čtyři rychlé killy od Robse. Oby, od Twista, tady jsem hloupej, od Twista, který tam poslal z ČS, to úplně neuvěřitelné věci.
A bylo to v podstatě úplně totožné kolo, jak tohle hráči už šli jenom huntit a on tam z CTS pomu 3 vystřílel potom čtvrtýho na banánu a šestýho defuznou bombu, takže trošku atypické kolo jsme si tady dali v noci, ale to se teďka vůbec neděje, protože tým Global naopak svoji roli zvládli a dokázal vystřílet zbylé dva protihráče. Takže jsou teďka nuceni nejenom oni dva, ale celý tým Fraternita jde do slabšího nákupu, ty peníze tam opravdu nejsou dobré, mají pouze nějaké lepší pistolky, tři hráči mají vestu a jeden smoke u Luka, ale to je vše, s čím můžou v tomto kole disponovat. Naopak na druhé straně je všechno v pořádku. Tam jsou samozřejmě ty nejlepší zbraně, které můžou být, dost utility na to, aby ty sajty mohly bez problému a snadněji dobývat. No a tohle twist. Dobře přečetl, že bude jeden z hráčů na té spawnu a vyšlápl si na něj. Snaží se o nějaký zběsilý push. Mezitím na druhé straně mapy promet, otevírá. My se máme situaci 5v3, kdy DKN, Pechina, Luko budou se snažit všichni tři naraz udržet ten Ačkový side, pardon. Dobrý, že se tam všichni tři, protože hráči Globalu tam teďka míří, ale je tady Lojzič. Je mu asi jedno, jestli bude sprayovat nebo tapovat. Prosedává hlavy. A byl to třetí kill právě pro Lojzu v tomto kole, který v tuhle chvíli sedí na 26 killech. Je to top fragerem na celém serveru společně s Notudem, který má stejný počet killů, ale a dokonce Notud má víc asistencí a méně smrtí, takže by se asi teoreticky dalo považovat jeho za top fragera celého celku, ale minimálně svého týmu Lojzič to tam tahá. No hlavně tým Global jsou teďka v takové ekonomické situaci, že i když prohrají kolikko chtějí, pořád budou mít na nákup až do případného konce téhle mapy. Konec mapy zatím blíž ve vítězném poměru pro tým Global, neboť oni vedou 13-12 a znovu se snaží protlačit na ten Ačkový site. Tady už to ale brání tým Fraternita ze 24 hráčích a Luko získává první kill. Dva hráči se snaží naskočit na ten boost, což je něco, co se nevidí úplně často. Nakonec Luko získává tak double kill. Stejně tak jako Porgus, dobře využitý boost a jsme v situaci 3v3. Ten boost byl teďka klíčový, jak říkáš. Tohle nevídáme úplně často, ale může to být velice efektivní, protože málo kdo z bránících hráčů si tuto pozici bude čekovat, nebo bude očekávat. Deacon tam dostal sice dinkt, ale nakonec ten kill ukočíroval na Lojziče. Takže 2v3 situace a hráči Globálu pomalu ale jistě budou pokládat bombu, jak se tak koukám. Je tomu tak, Porgus už teďka kleká a pokládá bombu. To je škoda, že teďka Notu zrovna házel molotov, protože by pravděpodobně ten kill vyhrál, ale podívejte se na to, timing, to je něco, co mu v tuhle chvíli nehrálo úplně do karet a Lukas toho využil nejlépe, jak mohl, jeden z hráčů na site teďka snaží fightovat, nakonec prohrává, navzory tomu, že DKN je opravdu strašně nahitovaný a navíc má smoke, který by měl hrozně moc pomoct, on to drží, jestli správně koukám, nakonec nepustil ten defuse a Lukas si tohle postrážil, tým Global si připisuje 14. bod a dělí je pouze dvě vyhrané kola od toho, aby si připsali vítězství na mapě týmu Fraternitas. Hodně zajímavý posplen, když jsem to teďka studoval nebo respektive sledoval. Dobře, to tam zahráli hráči týmu Fraternitas, nicméně ta HPčka nakonec hold byla. Ve prospěch týmu Global, stejně jako celé vedení samozřejmě na celé mapě. 14-12 je tedy současné skóre a nákup týmu FTS není vůbec optimální, jsou tam dvě M4, dva FAMASy, jedno UMP, není tam VIPO, není tam defuse kit a těch granátů tam také není zrovna moc. Co si budeme povídat, tým Global má tady všechny výhody, které potřebují k tomu, aby tuhle mapu získali pro sebe. No ale v tuhle chvíli nechtějí nic uspěchat, mají spoustu času na to, aby dobili jeden ze dvou sajtů a v tuhle chvíli to vypadá spíš na Bčko, tohle bude klasický split, kde tři hráči půjdou právě přes venty. Dva hráči přes ten Bčkový long, tohle nakonec vychází Global na výbornou a podívej se na to, Twist nakonec ale ještě ukočíroval tedy ten kill a ten byl vele důležitý. Ten teďka hodně zbrzdil tým Global, navíc mají takový ten feeling, že tam na tom hevnu se stále někdo nachází a ten průchod na ten Ačkový, Bčkový sajt, pardon, nebude úplně ideální. Nakonec to zvládli a položili bombu, přičemž budou zase bránit. Ve třech mužích mají proti sobě trojici hráčů Fraternitas. Kolikrát už jsme to tady dneska viděli? Retake na Bčkový site. Třech mužů Fraternitas proti třem hráčům týmu Global.
Nakonec tohle Luko vyhrál, i když tam dostal dík na třeba životu. Podívejte se na ty HPčka týmu Fraternitas. Je to opravdu žalostný, tohle nakonec vládá Lukas na výbornou. Dva rychlé kily, došli mu náboje, ale to nevadí, protože Porguzo dokázal zastoupit 15. bod týmu Global. A nám se tady schyluje upřímně k překvapení, protože po tom, co jsme viděli vzít si nuke na stranu Fraternitas, tak jsme očekávali oba dva, že by to stejné jsme měli vidět právě na mapě Dekeš. A zatím to vypadá úplně jinak. Tým Global se zvednul a vedou 15-12. Mají naprosto superový nákup, o ekonomce ani nemluvím, tam je to úplně v pořádku. Na druhé straně je to opoznání žalostnější, utility úplně nulová. Ty gany, kromě té M4, která právě teď umřela u Pechina, to taky není žádná sláva. Dva Famasy, jeden 5-7, jedno UMPčko. Teď navíc Promen si připíše další kill na notu, a tohle opravdu vypadá velice slibně pro tým Global, ale díky jen dokázal ještě zastavit Prometea, takže to máme zase vyrovnáno 3-3. Ale v každé situaci 3-3, do které jsme zatím šli v té druhé polovině na keši, byli úspěšnější hráči týmu Global. A já upřímně nečekám, že by se v tuhle chvíli mělo stát něco jiného. Neboť znovu, granáty hrají v neprospěch Fraternitas. Zbraně hrají v neprospěch týmu Fraternitas. Ani ty HPčka nehrají ve prospěch týmu Fraternitas. A tak tým Global má znovu vydlážděnou pozici k tomu, aby samozřejmě získal tohle vítězství. Luko tady je sám na tom Ačkovém sajtu. Pouze s Famasem nemáš úplně šanci, abys vysprejoval několik hráčů, maximálně tak dva. Je to o tom, že prostě ten Famas nemá takový fire rate na to, aby to pořádně stihlo, ale pojďme se tedy podívat na to, jak tohle všechno dopadne, boť Lojzič zabíjí Luka. DK jen tohle vrací a to je dropnutá bomba 30 sekund do konce a DK jen bude muset běžet na ten sajt, ale přichází o svého spoluhráče. A nakonec si Lukas zabíjí hráče jménem DK jen. Tohle je vítězství pro tým Global a myslím, že hodně dobrá pomsta na tým Fraternita za tu první mapu. Určitě, ty jsi tady mluvil před chvíli, že právě Esuba ztratila s týmem Global jednu mapu, že by to mohl být takový ten maličký faktor, který by nakonec tom vlastně konečném součtu mohl hrát velkou roli. A možná si to teďka Fraternitas budou moc vyčítat, i když samozřejmě nastoupili s dvěma hostama, ale teď kdyby vyhráli ty dvě mapy, dost možná by to v tom konečném pořadí mohlo rozhodnout o tom, jestli přímo postoupí na finals, anebo jestli budou muset jít do té baráže. Zase na druhou stranu, Fraternitas už hráli týmem Erines, tam to bylo také 1-1 a až do dnešního zápasu, do tohoto zápasu byli Erines jediným týmem, kterému se podařilo tým Fraternitas zdolat alespoň na jedné ze dvou map. A aby toho nebylo málo, v tomhle takovémto malém trojuhelníčku dalším zápasem bude znovu Esuba a proti týmu Erines. Já jsem jenom zvědavý, na jaké mapy se podíváme, protože řekl bych, že Erines zatím furt tak nějak experimentuje, hledají takové to svoje, ten svůj optimální map pool, takže já stále, nebo kdyby mě dneska někdo řekl, co by tam mohlo být, tak bych mu řekl, že fakt nevím, rád se na to počkám, co nakonec kluci zabanují. Určitě bychom neměli vidět Cobblestone. No, ten si myslím, že taky asi neuvidíme. To byla jedna z těch map, kterou bych řekl, OK, tak tohle by mohli zabarovat. To je ale asi tak jediný, co jsem schopný říct na 100%, že tam nebude viděn Cobblestone, neboť Esuba Cobblestone nemá moc ráda, naopak Erines se Cobblestone moc nebojí. Logicky, Esuba ban na Cobblestone by měl přijít.